Jakube, co ta kšoutovka, proč jsi si dal dozadu? Dost dobrý, ne, podle mě, co? My jsme začali nahrávat a jako hned si tu kšiltovku takhle otočil, zezadu tam ještě Týna se ptal, ale to takhle budeš mít celou dobu a já se ptám taky. Jako... Co to je za úvod, Richarde, co to je za úvod? Úvod teprve bude, ale teď se tě chci zeptat před všema, co ta kšiltovka. Podle mě dost dobrý, teď jsem to vyzkoušel, napadlo mi to krátce předtím, než jsme zašli, uvidím, jak se budu cítit, když tak to během nahrávání otočím. Jakoby spontánní nápady jsou nejlepší, většinou to platí. To byl vtip? To byl vtip. Let's go, Richie, energie, pojď, energie, já jsem našláplej, potřebuji, neprotahuj to. Ne, co to je? Když něco děláte 2 roky, znamená to, že jste to nezabalili na začátku. Že to máte rádi, že to chcete dělat. Jenže postupem času se začne do mysli vkrádat bandita a páčí klid. Začne se pohybovat na hranici. Balancujete mezi vytrvalostí, poctivostí, ctižádostí a lenivostí. Říkáte si, co když zrovna teď nevídeme? Co když se s Kubou jednou nedomluvíme a nevydáme díl? Stane se něco? Odpustí nám to lidi. Ano, máme rádi lidi, ale znamená to, že snad pak skončí náš podcast? Nikoliv. Tyhle spekulace jsou semínkem lenivosti. Lenivost vede k lehkovážnosti a lehkovážnost vede k temné straně. Ano, byli jsme vtaženi temnou stranou. Ale vytasili jsme naše světelné mikrofony a jsme zase zpátky. Yoda měl pravdu. Ale jenom trochu. Čau Kubo, čau Hochu. Richard, zdar, doufám, že nemáš tam dole vytasený svůj světelný mikrofon teda. Pokračujeme na téhle vlně jako bez minula. Takhle mi nahraješ ty krabe ještě po malým Stanley Cupu z Brna. Nic, k tomu se dostaneme. Richard, zdar, rád tě vidím. Čau, já tebe taky. Samozřejmě, musíme se vrátit k tomu, co se stalo, respektive nestalo minulý týden. Ano, znova se omlouvám, že jsme nevyšli. Chyba byla na mojí straně. Byla ještě varianta, kterou jsme s Richardem probírali, že bychom nahráli ve čtvrtek ráno v Brně, po tom, co jsme tam ve středu měli živý bomby. Což samozřejmě už, když jsme se na tom domlouvali, tak jsem byl lehce skeptický. Samozřejmě to nevyšlo. Ráno... Měli jsme mikrofony, sebou, byli jsme připraveni na chystání, kdyby náhodou. Ve čtvrtek ráno, tak jsem se jako s Richardem a sebe podívali a říkáme, nahrajeme to dneska. Tak jakoby těma očima jsme se potkali a nemuseli jsme říkat ani slovo. Přečetli jsme jasně, že každý říkáme v žádném případě. Já jsem musel nahrávat čumění v Brně, takže kvůli tomu to nevyšlo. Ne asi. No a pak jsme teda měli variantu ještě v neděli. A to jsme nakonec taky odpískali, protože si říkáme, o čem budeme mluvit neděli, stejně v neděli musíme nahrávat zase v úterý, akorát bychom si za každou cenu se snažili vymyslet nějaký kraviny a bylo to o ničem. Takže znova, ještě jednou, je to moje chyba, omlouvám se, ale teď jsme tady zpátky, slibuju, že se to nebude opakovat. Slibujeme, že už další neděli, kdyby to na ní padlo, že to nevyměníme za spánek, že si nebudeme chtít přispat a že prostě nahrajeme. Richard, nemůže to padnout na neděli, už máme vycházet ve čtvrtek. Dneska jsme si pro vás připravili hodnocení dosavadního průběhu extraligové sezóny, protože ono se to nezdá, ale jsme ve třetině soutěže. A už jako teda máme právo na to, aby jsme mudrovali, co je dobře a co je blbě, ale předtím ještě hromada dalších zajímavých hokejových témat. Vítejte u podcastu Bomby k tyči. Jakub si dal kšiltovku dopředu, což znamená, že je zpátky v klasickém módu. Jsem s tím komfortnější, Richarda. Děláme to stín na oči, teda, s tím si neporadím, ale to byl hlavní důvod, proč jsem to otočil a asi to zvládnu. Máš stíny kolem očí, Jakube? Něco se změnilo za těch 14 dní, co jsme tady spolu nenahrávali? Mám stín z toho kšiltu. No takže... Po 14 dnech jsme zpátky, je to takový docela nezvyk, hrozně dlouhá doba. My nahráváme v úterý, zítra ve středu se chystáme na bomby v Plzni. Není ještě beznadějně vyprodáno, 4 lístky jsou pořád k dispozici, vám to už ale může být jedno. Protože nejspíš posloucháte ve čtvrtek a to už bude pozdě. Praha byla vyprodaná, Pardubice byly vyprodaný, Ostrava byla vyprodaná, Plzeň de facto taky, což nás obrovsky těší. Na druhou stranu nás mrzí. Ještě Brno, Richard, bylo vyprodaný. To je pravda.
Těší nás to. Na druhou stranu nás to mrzí, že ne na všechny z vás se dostalo. Ale víte jak? Máte s náma být na herohero.co/bombiktici. Tam je hromada skvělého hokejového obsahu jenom za 5 euro měsíčně. Jako první můžete poslouchat všechny naše epizody a další bonusy. A k tomu jste ještě vždycky první, kdo se dozví, že jdou lístky do prodeje. Yes, přesně tak, Richarde. K tomu jsou tam vedle tohohle všeho ještě naše poslední dva dokumenty, který má oba dva na... Jak se to říká? Který prostě oba dva pro vás stvořil Richard, Jiří Den s Matějem Blimelem, což je pořád aktuálnější po tom, co Matěj vstřelil svůj první gol v NHL. Můžete se podívat, jak se na to v létě připravoval. A teďka nejnovější dokument z utkání hvězd ve Žďáru, kde byl Richard. Jsou to bomby, je to sranda, určitě se na to podívejte na našem kanále na herohero.co. My jsme teda minulý týden byli na živých bombách v Brně, Brno naprosto špičkový. Nejrychlejc vyprodaný bomby zatím, za krátkou historii tady těch našich živých akcí, takže jsme samozřejmě rádi o ten zájem. Malinko nás to donutilo přemýšlet o tom, jestli jsme neměli zvolit větší místo, ale to je něco, co budeme případně řešit při další živé akci, kterou budeme v Brně plánovat. Každopádně děkujeme ještě jednou všem, co dorazili, byla skvělá atmosféra od první minuty, určitě se zase brzo do Brna vrátíme. Třeba Richard vezme sebou tentokrát i svůj malej Stanley Cup. Pokud tenhle vtip nechápete, tak jste samozřejmě nebyli na bombách živě v Brně a to je vaše chyba, měli jste tam bejt. Jakube nepřijdou, protože já ho vozím pořád sebou, že jo, to je jasný. Dobře. No, každopádně, samozřejmě naše tur pokračuje. Lístky do Liberce už jsou v prodeji. Po oznámení na Hero zmizela víc jak polovina lístků, takže těší nás tady ten zájem z Liberce, kde vlastně si naši posluchači a fanoušci podcastu nebo obecně hokeje sami několikrát hlasitě řekli o to, aby jsme do Liberce přijeli, takže zatím to vypadá nadějně. Vy pokud se chcete přijít podívat, tak neváhejte, ty lístky opravdu mizí hodně rychle. Hostem bude útočník domácích Bílých tygrů Petr Jelínek, můj vrstevník. Hráli jsme proti sobě v mládeži spolu za nároďák. I s Richardem se moc těšíme na tuhle živou akci. A co nejdřív půjde do prodeje i poslední zastávka, která je v Českých Budějovicích. Pozor, v Budějovicích máme jenom 80 míst. Máme malej sál, nesehnali jsme nic většího. Takže znova, pokud budete na Hero, budete jako první vědět o tom, že lístky jdou do prodeje a máte větší šanci, že se na vás dostane. Let's fucking go, Richie. Je to trochu škoda, že v Budějovicích není ještě o 7 míst víc. Na 87 to by tam mohl přijít i Petr to na Sidney Crosby. Ty už ses naučil se nesmát, jako já vím, že je to hodně těžký, ale... Ne, tady ty... No a... Tady ty... Ten byl docela dobrý, ten byl jako takový trapný, až je vlastně jako dobrý. Mm. Ale to no. Asi, o to se zase nesnažil, viď, o toho. To já prostě jsem... No, to je jedno, nebudu to dál rozmazávat. Já jsem se chtěl vrátit k tomu Liberci, že ono vlastně není jiný cesty, než aby tam ty lidi přišli, protože já si myslím, že to všichni schytali ze všech stran. Jako první, co jsem to já tak jako propál na sociálních sítích, že teda jako přijedem do Liberce. Tam jsem to schytal já od tebe, proč rozhlašuju Liberec ve chvíli, kdy to ještě není rozmyšlený, takže tam jsem dostal nakládačku. Přesně, já mu říkám, Richardovi, ty ses normálně... A pak si napsal ještě na Twitteru, tak my ten Liberec teda uděláme, ale opovažte se nepřijít. To je pravda. A teď se tady rozplýváš nad tím, že zmizela polovina. Všichni se bojí. Jako po tom, co se stalo v kraji proti Nejtku, tak to se k tomu taky ještě dostaneme, čeho ty seš schopnej. Jo. Ale... Sponzorem dnešní epizody je pánská kosmetika Steve Snow Bullshit. Steve nepoužívá anglický marketingový výrazivo jenom proto, že to zní cool. Steve pro vysvětlení svojí značky používá slovo upřímnost. Žádný keci v kleci, žádný bullshit. Přesně tak, Steve je česká značka kosmetiky pro všechny bombaře.
Kdo jste poslouchali minule, už to samozřejmě dobře víte, že vám dává prvotřídní kvalitu za rozumnou cenu. Má produkty na vlasy, na pokožku, ale taky na vaše brambory. A pokud vám záleží na tom, aby váš kulábr hezky voněl a zároveň se vám líbí, jak to všechno hezky klouže a nechcete se bát kousnutí vlčáka, tak právě pro vás je určena Steve'ova vazelína na kule a stehna nebo Steve'ův koulodorant. Richard hned po nahrávání mi píše, Kubo, nebyl by nějaký vzorek? Zásadní otázka, Richarde. Nalákal jsem tebe nebo Aju? Tak mě brambory voní pořád, takže já bych to teoreticky nepotřeboval, ale řekla si o to Aja samozřejmě a řekl jsem si o to já, chtěli jsme to, je to prostě dobrý, je to dobrý, takže vlastně Aja jsem, myslím já si, jsem se tě zeptal, jsem to chtěl, ale Aja se to chtěla, je to dobrý. Myslím si, že všichni jsou rádi, že jsme si navzájem pochválili každý své brambory, že nám to tady voní. Já jsem tě nepochválil, já nevím, jestli tvoje brambory voní, já jsem pochválil svoje. No minule jsem to říkal, ne, přece, po té době, co používám koulodorant, že mi voní brambory. Jo, dobře, ale já tobě se mi nepochválil. Jdeme dál, než zase zahneme někam, kam nechcem zahnout. Je pravda, každopádně, že v Brně si docela... Ne, Richard, já už ti nevěřím, ty za to zamotáš. Docela si ošehával Marka Čiléka v Brně, mi přišlo. Ty vole, tomu jsem se okrát na prsa, protože měl velký prsa. A na ruce a tak. No prostě šehal si tam, kam si došáhnul. Ty jsi vocas. No, každopádně Chill byl nařezaný, tak já se nepamatuju. Mám vždycky jak kuželka, měl panděro, ty ramínka, teďka přišel takový nařezaný, ty krabe. Nevím, kde se to vzalo. Nic. Pokud chcete vyzkoušet produkty od Steve'a, tak můžete sami, když půjdete na steves.cz a na nákupu zadáte promokód BOMBY20, tak dostanete 20% slevu na celý nákup. steves.cz, promokód BOMBY20 a 20% sleva na celý nákup. Kubo, budem teda rozebírat tu tvoji rvačku za třemošnou proti nejtku. Richarde, jestli chceš, já tě rozeberu celý. Dobře. Ty mě rozebereš celýho? Nebo tam to rozebereš? Hele, tu situaci. Tu situaci. Ta situace je taková, že jak vlastně vůbec dojde k tomu, že máš v krajský lize chuť se porvat? Těžký, Richarde, no. To samozřejmě řeknu ti na rovinu. Kdybys mi řekl, že to, když jsem loni začínal hrát za tu třemošnou, že se tohle stane, tak bych ti řekl, že jsi blázen. Že se to v životě nemůže stát, že nejsem takový pacient. Evidentně jsem. Ale tam to bylo těžký, Richarde. My jsme tam nejdek, jo. Což není úplně jako dobrá destinace. Hodinu a půl z Plzně, v sobotu odpoledne. Jeli jsme tam, Richarde, v 10 lidech. A tady v té krajské lize, tak máš minimum do zápasu, že musí nastoupit 10 hráčů plus gólman. Musí do zápasu. A během zápasu, tak nesmí klesnout počet hráčů pod 9 plus gólman. Takže ty jsi to vlastně pak upravil na 9. No ne, já už jsem to chtěl upravit na 8. Pozor, já už jsem to chtěl ukončit. Já jsem samozřejmě nebyl úplně šťastný, když jeli jsme v 10 hráčích a z toho jenom 2 obránci. A náš nejlepší obránce, Richarde, dostal ve 4. minutě trest do konce zápasu. Takže my jsme tam hráli v 9. Já už jsem jakoby chytal lehký oříšky. Už říkám tomu rozhodčímu, ty ve, na tebe přišla tady maminka se podívat, jestli tady předvádíš. Ty ve, my se jedeme v 10 a ty nás ve 4. minutě postřeš normálně dohrát to o 9. Totálně v nervu, ještě v 5. minutě jsme prohrávali 2-0. Říkám, tak byl jsem úplně vynervený. Já ty kluky nechci kritizovat, já vím, že to mají těžký, jo. A fakt ten zápas ty rozhodčí vůbec nezvládli. Ale vůbec. Jako fiasko. A samozřejmě pak se stalo to, že dokonce já jsem udělal faul. Nebyl jsem z toho šťastný, tak jsem tomu rozhodčímu taky znovu něco řekl, ten už mě musel mít plný zuby. A on mi dal 10, Richarde. A já mu říkám, dej mi do konce, ne, tak to ukončíme, my pojedeme domů, my se tady zastavíme na KFC ve Varech a pojedeme zpátky. No, nechtěl mi dát do konce, protože samozřejmě nechtěl, aby se to ukončilo. No, takže Richard, já seděl, já dostal 2 plus 2 plus 10, takže já seděl 14 minut na té trestné lavici a kluci to hráli v 8. Ty král. Ty musel být šťastný teda. Byli asi. No, každopádně, i přes to všechno, tak to byl normálně jakoby zápas, kde jsme prohrávali o jeden gol, až na konci jsme dostali 2 góly, protože jsme jako vyloženě to hodili všechno do útoku. Takže pořád jsme byli v zápase, no. Ale byl jsem dost jako vynervený a samozřejmě pak tam začaly jaký šťouchanice. A došlo, už jsem to jako prostě nevydržel úplně. Hele, ty jsi napsal, že děkuji za férovou bitku na Twitter.
s tou 69, to byl obránce Martin Doubek. Já mám takový pocit, že on má 172 cm, ne? To mi jako nepřijde moc férová bitka. Tak malý problém nebyl. Já samozřejmě, já jakoby, doufám, že to nebude znít, že nemám respekt vůči soupeři. Úplně samozřejmě to kluka neznám, ale ono to je dost horší, Richard, jo. Protože on byl fakt jako odhodlaný, že se chce poprat. To jako nebylo, že bych na někoho skočil, ale tam byla samozřejmě šťouchanice a já jsem si nemyslel, že by se někdo se mnou chtěl prát tady v té lize. A ten kluk na mě začal fakt křičet jako tak pojď, tak pojď. A řval to v tom nejtku na tom stadionu, kde bylo 7 lidí na tribuně a všichni to slyší, chápeš to? A tam by byla dost velká ostuda, kdybych já se, jako se otočil a odjel. No. Tak nejdřív jsem jako úplně nevěřil tomu, že by se chtěl prát a když potom jako by teda znovu až řval tak pojď, tak pojď, pojď, tak říkám, jo, tak jdem. No ale jako měl jsem z toho respekt, tak nevíš, nevím, jaký vitamin tamhle z Krušnějho na mě tam nastoupí, že jo? Vitamin. No, takže, takže takhle k tomu došlo, no, tam jakoby spíš já, kdybych z toho curnul, tak vypadám jak ocas, že jo? Což já v žádném případě nechci. Nebo naopak, jsi mu nechtěl nic udělat, tak bys řekl, ale kámo, já ti tady nechci nic udělat, ty máš ještě celý život před sebou. No, to je takový ten kec, jako když si nechceš prát, víš. Je dobré, jako chápu, že může být dobrý, ale zároveň je to takový ten jako, zároveň může být interpretovaný jako, že se bojíš. Chápu, ty jsi mu vlastně udělal službu tím, že se ho zmastil. No, tak jo, to nebudu hodnotit. Každopádně Richarde z toho měl působení v letošní krajské lize, jsem lehce frustrovaný. Máme to teďka na ten podzim fakt hodně, nemám moc času jakoby něco, nějak se hejbat. Byl jsem podle mě v létě 3x na crossfitu, koupil jsem si tričko a to je všechno. Tričkem to skončilo, uzavřená kapitola. Přesně, tričkem to skončilo. A nejsem teda, že nepřibírám, ale jakoby cítím, že prostě se hejbu málo, fakt chodím jednou teď na ty zápasy a je to znát a podle mě mi chybí hlavně rychlost. Co si budeme povídat, já jsem nikdy nebyl žádný rychlonožka, s věkem ještě bez tréninku se to úplně nezlepšuje a teďka jsme hráli proti Sokolovu a byl tam nějaký takový, jakoby ty na těch klucích vidíš, že ty na nich vidíš, že jakoby to hráli někdy, jo, ale byl takový, říkám, ten je pomalý jako svině. Jo. Ale pak jsem s ním byl v souboji a on mi z toho souboje docela ujel rychle. Říkám, ty krabe, tak jsi, že on mě přijde pomalej a ujel mě. Tak nevím, jak pomalej musím vypadat já. Že já se musím dát nějak dohromady, abych po novém roce vypadal líp než teď. Dobře. No, jako ty seš na tom ještě docela dobře, ale já už mám normálně to, že jak pořád jezdím autem nebo sedím v kanceláři, tak já občas, když mám třeba před sebou 10-minutovou cestu, abych do té práce došel ze služebního bytu, tak mám z toho namožený nohy normálně. To je docela blbý, Richard. Si jdeš 10 minut do práce, normálně máš namožený nohy, no. Tak to není úplně ideální. No, asi bych měl začít něco dělat, no. Nesmíme samozřejmě zapomenout, že hlavním partnerem podcastu Bomby k tyči je sásková kancelář Tipsport. Ve na typáči, Richarde, je pecka, když se hraje to kolo extraligový, jak si normálně přepínáš mezi těma streamama. Jo, to je super. No, já jsem mám otevřu tady na počítači, na obrazovce mám tam třeba 4 zápasy a vždycky koukám, co se kde děje. My tam jsou taky ty obdelníčky s tím score a ty, když se na to klikneš, tak ti tam vyjede ta obrazovka, viď? No, takhle. Já se tak otevřu, mám prostě 4 obrazovky a koukám na to. Pec ještě. 4 obrazovky. Dost dobrý. Jakube, reprezentace, která se tě vlastně taky týká, že jo, ta seniorská, veteránská. Jo, je veteránská, no, o ty LČMov. Ale ta opravdu... Mám dobrý fotky z toho zápasu s nároďákem. Musím je dát na gram. Na gram. Opravdová reprezentace vstoupila do druhé sezóny pod Karim Jalonenem. Máme za sebou Karjalu, 3 zápasy. Se Švédama jsme prohráli 1-4, Finy jsme porazili 5-2, se Švýcarama jsme prohráli 2-3 v prodloužení. Dohromady 4 body, 3. místo v tabulce ze 4. Třeba s těma Švýcarama je to ale škoda, protože jsme 2x vedli, pak v prodloužení dostaneme hned gol ve 20. sekundě. Těžký. Špaček, Kubův miláček Lenz, chlapík, přítel programu, nejlepší hráči naši. Byli vidět, bodovali. Jakube, pojď. Pokračuji, rozbal to. Hele, Richard, jako... Já to asi nechci ještě moc hodnotit. No, já jsem z toho jako lehce rozpačitý, z toho nároďáku. Jo, ale jako tyhle ty pouťáky, ono to je více mé, jakoby... Neříkám, že to je úplně jedno, jak to dopadne, ale to mužstvo se nějak formuje.
Já bych asi pořád jakoby Jalonenovi dal nějaký jako prostor na nějakou lepší optimalizaci toho mužstva, toho kádru, která bude směřovat směrem k mistrovství světa. Myslím si, že na kariále jsme nikoho moc neohromili, ale znova, já bych prostě to potrhnul a sečet až po mistrovství světa, kdy opravdu už bude to druhý mistrovství světa, bude mít za sebou Jalonen celou sezonu a už můžeme víc hodnotit, co vlastně on tomu nároďáku přináší nebo co s ním dokázal udělat. No, ta kariéra nebyl to jako by nějaká tragédie, ale samozřejmě nebylo by to asi nic, z čeho bychom skákali do stropu. No. Dobře, no. Tak aby jsme taky začali zase chválit, protože máme chuť chválit, tak je tady jedno téma. Matěj Blimel. No. My jsme věděli, že bude dobrý. My jsme to říkali, my jsme mu to přáli. Richard to věděl, když natáčel bomby s Matějem, to viděl, že bude výborný. Herohero.co, lomeno bomby, tyči. Pokračuj, promiň. Děkuji za vložku, skvělé vlasy. Nejlepší v českém hokeji, už podle toho jsme to věděli. Je ostrý stejně jako jeho vlasy. Vlasama sice góly nedávají, ale to vůbec nevadí. Jako vypadá to, že jsme ho pořádně nabombili, vzhledem k tomu, co jsi říkal. Dokumenty vlastně na Gramu byl živě, byl dokonce na bombách živě v Pardubicích a tak dále a tak dále. Jako skoro to vypadá, že u nás má předplacený prostor. A ten jeho začátek... No bombíš dva roky normálně. Nový spolu bombíte dva. Pokračuj. Jakoby zase ty tvoje narážky. Třeba přiveze velký Stanley Cup. Ty tady budeš mít narážky do té doby, než normálně zavře hranice a oplotí celou Ameriku, aby jsme tam nikdy nemohli. Matěj Blimel, dale stairs, closes the door. Ten jeho začátek v Americe je úžasný. 5 zápasů na farmě, povolání nahoru. Pak sice zase ho poslali dolů na farmu, ale po dalších 4 zápasech zase ho poslali nahoru a to už dostal příležitost nahoře. Trvalo to 2 zápasy a Matěj už má na kontě premiérový gól. A už si to v NHL může vychutnávat naplno, že po zápase ve Filadelfii oni rovnou naskočili do letadla směrem Tampa, kde hráli následující zápas a protože hned 2 dny potom zase hráli s Floridou v Sunrise, tak dostal celý tým den volna právě na Floridě. To je dobrý, ne, tyjo. Takhle hned na začátku, když víš, že jsi měl dobrý start, že ze sebe můžeš mít dobrý pocit a můžeš si takhle odpočinout. Já jsem jako řekl, že hráli s Floridou, jo, ale on ten zápas je našeho času v noci ze čtvrtka na pátek. Takže pokud posloucháte hned po našem vydání tohle z toho podcastu, tak Matěj buď to spí, nebo si třeba ještě užívá dopolední sluníčko. Tyve, to bylo, Richarde, tak podrobný ze života Matěje Blimela. A Richard to má, jenom abyste viděli, Richard bez přípravy. To má jenom z patra to tady vysypal, tady to všechno. Přesně kolik zápasů, kdy povolaný, kdy poslaný zpátky, kolik bodů, kdy zpátky nahoru, v jaké minutě gol. Všechno to Richard ví. A že na Floridě. Jak to je teda s tím časem, řekni mi. Takže my hráváme v úterý a oni hrajou na Floridě ze čtvrtka na pátek, jo? 18. v jednu ráno našeho času, což je teda ze čtvrtka na pátek, no. A dva dny. Počkej, takže ale... Ty jsi říkal, že letěli rovnou do Tampy? Oni z té Filadelfie letěli rovnou do Tampy, kde hráli další zápas. A tak tam mají volno, ne? Několik dní? No, měli nějaký jako trénink, ale spíš mi pak řekl, že si odpočinou až pak na té Floridě. Ale víš, že Tampa je na Floridě? Jako tak v Sunrise, dobře, přímo na Floridě, jako tam, kde budou hrát s Floridou. Myslíš na Floridě Panthers? U Panterů? U Panterů z Floridy? Na Floridě Panthers a teď odpočívají u Tampa Bay. Tampa Bay, no. Nic, pecka prostě, no. Samozřejmě znova, jako ptali jsme se taky na živých bombách, je tady někdo, kdo nemá rád Matěje Blimela, nikdo se nepřihlásil, ještě ani jedno. Já taky teďko nevidím nikoho, že by se hlásil. Přesně, nikdo se nehlásí. A... Ani nebude. Já tady mě napadají strašní kraviny. Jaký? A... Řekni to. Ne, nebudu to říkat. A... Teď se z toho nevyhrabeš už, ale vidím, že jsi zase klej. Nevyhrabu se z toho. To je nejhorší, to už nedostaneš z hlavy. Přesně, nic, jdeme dál, samozřejmě. Gratulujeme Matějovi, velký přítel programu, velký Richardovo přítel.
je strašně skvělý, že se dočkal toho prvního gólu Fenhal takhle brzo hned ve druhém zápase. Krásná individuální akce, myslím, že bylo vidět, jak má trpělivost, sebevědomí, jak se v té šanci neukvapil. Jenom dobře budeme Matěje sledovat a držet mu palce, ať mu to vydrží co nejdýl, ať nejenom zůstane nahoře v prvním mužstvu Dallasu, ale ať dokáže být i nadále produktivní. Víš, podle čeho poznáš nejlepšího kámoše? Aj, povídej. Že s tebou natočí čumění. Ty krabe, tak to mi řekni, Richarde. To mi řekni, jak jsi to teda domluvil, to čumění. Ty jsi mu napsal, Matěj, pojď nahrajeme čumění. Napsal jsem mu, ať 10 sekund čumí a pak řekne, jo, Richarde, nemáš zač. A on čuměl naprosto geniálně a pak jsem to se synchronizoval dohromady. Matěj je borec. Je fakt dobrý. Strašně ochotný na cokoliv. Třeba jenom... Vrací se mu to. Já jsem totiž viděl, ty jsi to dával k sobě na Instagram a já jsem nevěděl, jestli to nahráváš pro Novu nebo na Bomby. A říkám mu, snad ten Ríša, snad si tady toho Matěje schoval pro sebe. Jo, takhle. Ve výsledku jsem žádný rozhovor nenatočil. Jenom čumění. Přesně tak. No, ne, pecka, ochotný Matěj. Náš dnešní díl se jmenuje Hodně předčasný hodnocení sezóny. A to jasně ukazuje, co tu s Kubou budeme dneska dělat. Ano, budeme hodně předčasně hodnotit jednotlivý mužstva extraligy a srovnáme jejich umístění i s našima tipama, takže budeme trochu hodnotit i sami sebe. Tak, jdeme rovnou na to a začneme od konce. Když říkám, že začínáme od konce, tak tam je Kladno. Na posledním 14. místě, ale zároveň, a to je specialita extraligy, ztrácí jen 2 body na playoff. Ještě si to tady ověřím. To je strašný. No, to je fakt 2 body. Je poslední, ale ztrácí jenom 2 body na playoff, protože s Litvínovem má lepší vzájemnou bilanci. A rovnou je teda potřeba říct, abyste tyhle ty narážky nechápali nějak špatně, že v tuhle tu chvíli je tabulka fakt našlapaná. A 8 bodů je teďkon rozdíl mezi 5. místem, to znamená předkolem a vypadnutím z extraligy. Ještě si to tady ověřím, protože Karlovy Vary vlastně hráli zápas. Mají teďkon stejně s Třincem, který je 5. 27 minus 19, 8 bodů. Pořád to platí. A přitom... No, co? Promiň, povídej. A přitom jako Kladno nezačalo sezonu vůbec špatně. Jo. První 2 zápasy prohrálo těsně v prodloužení, pak další 3 zápasy vyhrálo. Bylo nahoře, hodně nahoře. Bohužel od té doby, ale v celém průběhu soutěže vyhrál už jenom 3x. Tak Jakube, proč Kladno neudrželo tak dobrý rozjezd? Tak když položená ta otázka, Richarde, tak úplně ty na to nedokážu jako dát konkrétní odpověď na tu otázku položenou, ale samozřejmě my jsme, když se podívám teda, ty si říkáš, že budeme srovnávat ty naše typy před sezonou, my jsme oba dva měli Kladno na posledním místě, což... Pardon. Asi ta kvalita toho kádru tomu odpovídá, no. Ty za zápasy na začátku sezony byly takový jako záblesky, jak se říká, nebo jak jakoby my často říkáme, že to je malý vzorek, že opravdu prostě 1-2 zápasy na začátku sezóny úplně vám nebudou určovat to, jak neurčí tu kvalitu toho mužstva, určí to spíš potom až dlouhodobá soutěž, tak ta ukazuje to, že prostě opravdu vkladně ta kvalita chybí. No. Já jako... Víš to, ono je samozřejmě jakoby dobrý, fajn, nebo takhle vypadá to docela nadějně, když Richarde řekne, že Kladno ztrácí jako 2 body na playoff, což je vlastně pravda, ale když se na to podíváš, tak jako je předpoklad, že ta Sparta, která je 13. půjde nahoru. Ano, předpoklad by tam byl. U Litvínova vidíš zestupnou tendenci. Tady jde svým o tu tendenci, co se v tom mužstvu děje, víš? A když si vemu, že podle mě, teď jsem to teďka počítal, že z posledních 14 zápasů Kladno vyhrálo jenom 3. Jo? Tak je to prostě... Tam je ta tendence, že se jakoby není zlepšující se, no.
je naopak, spíš se zhoršuje a to ještě Kladno dokázalo otočit ten zápas proti Litvínovu. Litvínov ved 2-0 na Kladně a Litvínov to v posledních 3 minutách vyrovnal a v prodloužení potom otočil. Tam už to mohlo být úplně jinak, tam mohli mít normálně 17 bodů, Litvínov by měl 23 a už by to vypadalo zase úplně jinak. Jo, to ještě je ten jediný zápas, který to Kladno drží malinko nad vodou, no, ale tam je prostě problém v té hráčské kvalitě, no, a to jsou, protože Kladno má nějaký prostředky k dispozici, ty použilo, potřebuje prostě výbornou sezonu, samozřejmě od Tomáše Plekance, který jí zatím víceméně přináší, potřebuje hodně gólů od Adama Kubíka, který na začátku se mu dařilo, potom byl na chvilku mimo hru, ale tam je potenciál, že ty góly může dávat. Martin Procházka byl na začátku sezóny hodně produktivní, Matěj Beran, tyhle dva kluci malinko ochladli. Já, kdybych měl předpovídat, tak si myslím, že Kladno už se z toho dna tabulky neodlepí a bude to prostě celosezónní příprava na baráž. Tak teď se jdem bavit o Spartě. Hele, my jsme říkali, že teda jdeme tou tabulkou odpředu nebo odzadu? To, že je Sparta 13, je překvapení jako nejenom pro nás, protože my jsme ji typovali oba dva na první místo po základní části. Takže podle mě je to překvapení asi úplně pro všechny, nejenom pro nás. Sparta prohrála posledních 5 zápasů a prohrála 8 z posledních 10. Poslední 2 zápasy prohrála o 1 gól, jo. Navíc proti druhým Vítkovicím a proti lídrovi Spardubis, takže to nebyly vůbec jednoduchý zápasy. Ale na výsledku to vlastně nic nemění, že jo. Stěžení jsou body. Pavel Patera šel od válu. Dobrý, už teď teda nejsme moc aktuální, vzhledem k tomu, že natáčíme po 14 dnech, navíc teď se může každým dnem rozhodnout. Ale proti Pardubicím byl na lavičku povolaný Petrton, Jaroslav Hlinka a František Ptáček. Představení nových trenérů jako trvalo hodně dlouho. Nejdřív to vypadalo na Varaďu, pak zase na Hořavu. Ještě se švédským asistentem. Teď to zase možná vypadá na Varaďu. Uvidíme, možná už je to rozhodnutý, kdo ví. Richard, jsi úplně v lese. Jo, a ty to víš? Už je potvrzený Hořava. Dobře. Já už jsem se nekoukal dneska odpoledne na to. Ale popsal jsem celý ten průběh. A je to ty máš napsaný, ty vole. Já to mám. Jo. Ty jsi mi to tam napsal. V kolik to bylo dneska? Nic, každopádně. V kolik to bylo? Richard, naprosto spontánní reakce. Tak, samozřejmě na Spartě potvrdili Miloše Hořavu. Dobře. Samozřejmě, jakoby můžeme, já vím, že se to už jakoby na sociálních sítích se tomu lidi možná trochu posmívali, tomu procesu výběru trenéra. Nevidíme do pozadí, ty jednání nejsou úplně jednoduchý. Údajně prostě já jsem slyšel, že Václav Varaďa chtěl, požadoval měsíční odměnu vyšší než 500 tisíc korun. Což si myslím, že v našem prostředí je naprosto nevídaný, aby trenér bral takovéhle peníze. Na druhou stranu, když se nad tím zamyslíte, tak trenér je ten, kdo má tu hlavní zodpovědnost za to, jak to mužstvo hraje. On to celý řídí, tak proč by tady ten člověk neměl mít srovnatelné peníze s nejlepšíma hráčema v mužstvu? Myslím, že český prostředí na to není úplně zvyklý. Zajímalo by mě, do jaký míry tohle třeba přispělo k tomu, že Václav Varaďa se nakonec s Spartou nedohodnul. Nevím, jestli se to někdy dozvíme, uvidíme, oni postupně ty informace třeba začnou prosakovat na veřejnost, ale dneska teda trochu neobratné prohlášení na webu Sparty, kdy vlastně Miloš Hořava dával rozhovor, myslím, včera někomu a řekl, že chápe, že Varaďa je pro Spartu číslo 1 volba. Dneska, teďka nevím, jestli to byla Bára Snopková nebo to nějak řekli, že i když Miloš Hořava si to myslí jinak, tak on pro nás byl varianta číslo 1 a v další větě Bára Snopková řekne, že s Václavem Varaďou jsme se nedohodli na podmínkách. Takže malinko kostrbatá komunikace, samozřejmě ve výsledku je to jedno, Miloš Hořava vrací se na místo i ke kádru, který dobře zná. Dneska jsem četl jeho rozhovor na Hokej.cz, kde psal, že trady nejsou na pořadu dne. Tak musím říct, že jsem moc zvědavý, co s tím vyvede. Sparta ohromně za očekáváním, to asi nemá ani potřeba zmiňovat.
Jsem opravdu zvědavý, co s tím vedou, protože když se podíváme na to mužstvo, tak nějaký měřítko opravdu snesou snad jako Řepík, Horák, Sobotka. Tam ještě se dá mluvit o tom, že ta jejich hra má nějaký parametry, možná David Tomášek, a tam odsud dál už opravdu je to velký problém, ať v útoku, tak v obraně. Jsem zvědavý, co bude s Dominikem Simonem, jsem zvědavý, co bude s Gustavem Torelem. A myslím si, že nějaký změny tam určitě přijdou, ale znovu jsme několikrát zmiňovali, nakolik je reálný vůbec, že by Sparta se provyměňovala tady z těch problémů, bude to mít těžký. Dominik Simon je hráč, který je podle mě nevyměnitelný v tuhle chvíli, potom co celá Extraliga viděla, jakým způsobem hraje. Gustava Torella, jestli si ho někdo může vzít, tam se asi někdo může najít, úplně si nedokážu představit, co by Sparta za něj dostala zpátky. Každopádně. Znovu je předpoklad, nebo všichni očekáváme, že Sparta půjde nahoru. Jsem sám zvědavý, jak to bude pod Milošem Hořavou. První zápas hrajou ve středu, ve chvíli, kdy tenhle ten podcast už vyšel, tak ten zápas je odehraný v Třinci, kde teda ještě Miloš Hořava nebude, ale už možná ten zápas tak trochu jako napoví, jestli ta hlavní chyba byla v Pavlu Paterovi nebo ne. Ten zápas ve středu je odehraný a pořád bez trenéru, to je zvláštní. Ale Litvínov, ten si prošel něčím podobným jako Sparta. Výměnou trenéra prošel, pod Karlem Mlejnkem pokaždý bodoval, 5 zápasů, 3 výhry, 1 výhra v prodloužení, 1 prohra v prodloužení. 12. místo, stejně bodů jako Sparta. 5 zápasů, 20 gólů, ofenzivně na tom teďkon Litvínov není špatně. Je to už teď dostatečný vzorek na to, aby jsme mohli soudit, že se s Litvínovem něco stalo v pozitivním slova smyslu? No, pořád ten vzorek je malý. Myslím si, že v Litvínově jim úplně nepřišla vhod ta reprepauza. Myslím si, že by mnohem radši hráli. V posledních 5 zápasech 4x vyhráli. I v tom jednom prohraném to byla prohra až v prodloužení právě proti Kladnu. Ta asi hodně mrzí Litvínov. Ty 2 body navíc by dali velký klid na sever Čech. Ale znova, důležitý je, Richarde, se bavit o tom trendu a vyloženě opravdu ten trend z těch posledních zápasů v Litvínově je jenom směrem nahoru. Takže z hlediska tohohle si myslím, že se v Litvínově hodně uklidnili. Já tady neustále opakuju to, že ta psychika je strašně důležitá. Myslím si, že v Litvínově přišlo nějaké uklidnění, odlepili se od dna tabulky. Víš, že si můžou teďka dovolit třeba 1-2 zápasy nějaký zaváhání, že by už to není takový průšvih, jako kdyby byli poslední. Tam samozřejmě už každý zápas je takový malý playoff. No a je tam prostě vidět ta vzestupná tendence. No, hráči, kteří mají být produktivní, tak produktivní jsou. To je důležitý. Trochu smůla, že se zranil Matěj Tomek, který tam přišel z Komety a chytal velmi dobře. Myslím si, že hodně lidí i překvapil. Teď je mimo hru. Vypadá to, že to bude naložen zpátky na Godlovi. Každopádně si myslím, že ta uvolněná psychika Litvínovu může hodně pomoct. Uvolněná psychika, dost dobrý obrat. A myslím si, že já si myslím, že půjdou nahoru. Myslím si, že pod sebe zatlačí mužstvo, o kterém budeš mluvit právě teď. Budějovice. Tak ty doplatili na tu tragickou sérii proher od 23. září do 18. října, kdy prohráli 9 zápasů za sebou. I tady se málem měnil trenér a troufám si říct, že klidný spaní nemá Jaroslav Modrý doteď. V poslední době výhra střídá porážku. Tak jak to stabilizovat? Těžký to stabilizovat, Richarde. No. Myslím si, že za to, že výhra střídá porážku, se budou v tuhle chvíli relativně nevděčný, nebudu z toho šťastný, ale mnohem lepší než ta obrovsky dlouhá série proher. A já si myslím, že Budějovice čeká dlouhá sezóna. Myslím si, že Budějovice se budou rvát do posledního kola o to 12. místo, který zaručuje aspoň postup do předkola. Já jsem trochu ovlivněný tím, dneska uslyšíte rozhovor s Ondrou Hucem, hokejovým analytikem,
který už tady u nás byl několikrát, takže já samozřejmě jsem malinko ovlivněný tím, co mi on řekl, co vy v druhé části dnešního programu uslyšíte, ale já prostě už jsem mluvil o tom, že loni ty Budějovice měli trochu štěstí s tím, jak vysoko a daleko se dostali a že budou mít hodně složitý to zopakovat. Znova, ta jejich situace není úplně hrozná. Myslím si, že si před sezonou představovali, a zvlášť po tom dobrém začátku, že v tuhle chvíli budou trochu někde jinde. Ale podle mě to budou mít hodně těžký a budou se motat tam zhruba, kde teďka jsou. A myslím si, že kdybych měl teďka znova hodně předčasný hodnocení sezóny, tak bych měl hodně předčasně to teďka tipnout, tak já si myslím, že Budějovice nakonec spadnou na to 13. místo a nepostoupí do playoff. Do předkola. Dobře. Těžko už teď. Za 14 dní bomby tyče živě v Českých Budějovicích. Hello. Teď už je... Těžký něco kritizovat, hlavně po uplynulý sezóně, kdy jsme to Českým Budějovicím naložili, tak už teď musíme vlastně jenom chválit, no. No počkej, tak když teda chválíme, a kde jsi? Ty vachlu, au! Ty vachlu, jenom jak kousnul vedle brambory, normálně hned. To je vůl. Necháš toho? To jsem asi slyšet nechtěl. On si tady vynucuje pozornost, protože ty... Jedináček. Ale, no, a doteď byl hodnej. Doteď byl. No, kde jsi měl Budějovice letos, Richarde? Já ti to hned řeknu. Já ti sedu. Richard na 6. místě, Richard byl opatrný, Richard mi to chtěl vrátit. Ty jsi říkal, kde jsem měl, viď, 12. Cože? Že ty jsem měl 12. Já měl 12. Mám to tady hezky poznamenaný. Já vím, Dobře já. Hele, dostáváme se ke Karlovým Varům. Teď jsem to trošku jako přeskočil vůči aktuální tabulce, protože zase tam hraje ten úterní zápas. My nahráváme chvíli potom, kdy Vary porazili Olomouc 3-2. Ale vlastně na tomhle tom se dá hezky jako popsat ta situace, jak je teď ta tabulka vyrovnaná. Jo? Protože teď, když vlastně tak, jak to vypadalo na začátku reprepauzy před tímhle s tím zápasem, jo? Tak Karlovy Vary byly 10. Byly 2 body nad Budějovicema a měli stejně bodu jako Boleslav. O 1 bod méně než Plzeň, o 1 bod méně než Liberec, o 2 body méně než Mountfield a o 3 body méně než Třinec, který byl 5. Pořád je 5. A v úterý Karlovy Vary porazili Olomouc a hned jsou 6. se stejným bodovým ziskem jako Třinec. Na druhou stranu Karlovy Vary mají pořád 3 zápasy k dobru vůči ocelářům. Takže neskutečně zamotaný. Jediný co, tak pro Vary je jako škoda, že se jim před reprepauzou, před tou přestávkou, kterou ty si vlastně nikdy neměl rád, protože vychladneš a nemůžeš se z toho hned dostat, tak tam prohráli 4 zápasy za sebou. Jo. Z toho se prostě jako chceš dostat co nejrychlejc a musíš dlouho čekat na ten další zápas. Naštěstí teda Varům se to vlastně podařilo. Tam já ti teďka, Richarde, nedokážu ty z patra říct, jestli tam je podle mě lepší právě přestat a nehrát. Tam pro ty můsta, který prohrávají před tou reprepauzu, tak ty právě potřebujou, aby se to zastavilo, aby měli čas se nadechnout, podívat se na to, co nefunguje a něco s tím zkusit před tu pauzu udělat. A myslím si, že z tohle pohledu bylo strašně důležitý, ten dnešní zápas pro Vary strašně důležitý. Navíc samozřejmě k Olomouci se za chvíli dostaneme taky. Já si myslím, že ta Olomouc bude trochu padat. Znovu jsem trochu ovlivněný tím, co o čem mluvil potom Ondra Hudec. Ale tím, jak je ta tabulka vyrovnaná, tak samozřejmě to 6. místo Varů vypadá naprosto famózně. Ale ty jsi to řekl, má samozřejmě, oni jsou dneska, mají stejně budu jako Třinec, ale Třinec má o 3 zápasy míň odehráno. Což je vlastně 9 bodů, že to, teoreticky. Přesně tak, takže ono to hodně zkresluje. A když se podíváš i za ně, jo, Hradec má o zápas míň, Liberec má o 2 zápasy míň, jo, takže oni na rovnou ráze můžou prostě být za 2 zápasy, můžou být 8. 9. Jo.
A což si myslím, že pro Vary by taky nebyla žádná tragédie, ale každopádně si myslím, že budou asi spokojení s tím, kde se v tuhletu chvíli nachází, když zvlášť po tom, co první dva zápasy sezony Vary prohráli, respektive prohráli první tři ze čtyř zápasů, tak tam to vypadalo hodně bledě, takže myslím si, že budou spokojení s tím, kde jsou. A důležitý, že znova, že dokázali tady po té repre-pauze vyhrát ten první zápas, tak kdyby prohráli, tak to si myslím, že na ně hodně dopadne. No a když se podívám na to mužstvo, Richarde, tak já jsem zvědavý, jestli Petr Koblasa v sobě má ještě, jestli dostane šanci ještě v nějakým třeba jakoby top týmu českým. Protože on v těch Varech tak jako v tichosti dává poslední 3-4 roky góly. Jo? Nejsou to žádný jako úplně nálože, jo? Že by to bylo něco, co by tě úplně bušlo do očí, ale jako to není jen tak dát jako 14, 17, 13, jo? Ale to, co má 10 gólů v 19 zápasech. Nejsou to nějaký obrovský čísla, otázka je samozřejmě, kde se zastaví v letošní sezóně. A jsem zvědavej, nevím samozřejmě, jak to má ze smlouvou, ale jsem zvědavej, jestli by se o něj pokusili nějaký top ústav, protože co si budeme povídat při všech jakoby analytických datech a všechno, co se dneska sbírá, tak pořád ty góly je to, za co se platí nejvíc peněz a po čem je největší poptávka. A tady Petr Koblasa, který víceméně v podprůměrném mužstvu 4 roky v kuse dává relativně dost gólů. Jo, já si ho pamatuju, tak on není tolik v mezihře, že se úplně tolik nevšimneš, ale toho góla dokáže dát. Takže opravdu jsem sám zvědavý, jestli někdo by do něj šel z těch top můstev. Ona před reprezentační přestávkou usnula i mladá Boleslav, která teď je aktuálně 10. zatímco předtím to byly Karlovy Vary. Boleslav má 6 porážek za sebou. Ano, Boleslav umí i bojovat. Ve 3 případech se vracela do zápasu, 2x z toho prohrála v prodloužení, 1 na nájezdy, ale poslední 3 zápasy, jenom 3 vstřelený góly a to už je horší. Tak co se teď děje s Boleslaví? No, to je si myslím, že otázka pro všechny, protože Boleslav znova praktikuje to, co v loňské sezóně, a to je to, že má, teď když na to koukám, má druhá nejvíc střel na zápas, ale prostě ta střelecká produktivita je strašně bídná. Jo, ono dneska samozřejmě to není vyloženě o té kvantitě střel, je to často víc o kvalitě střel. Nevím, co se tam stalo s tím, že skončili Radim Vrbata s Vencou Nedorostem, který nahradil Martin Ševc. To nevím úplně, co se stalo. Nevím, nakolik tam Láďa Čihák má jistou pozici. Já jsem pár dní zpátky říkal, že bych ho v podstatě považoval za jedinýho mladého progresivního trenéra, dneska, když se podívám přes tu extraligu. Zaslech jsem tady možná v Plzni, že v Plzni tak jako trochu pokukujou potom, kdyby náhodou v Boleslavi skončil, že by se Martinu Strakovi tady líbil zpátky. Samozřejmě nevím, na kolik je to tady pravda. Asi si tu situaci úplně nedokážu představit, že by to odnes některý ze stávajících trenérů. To je Petr Kořeněk nebo František Bombic. Tak všemu, když se jmenuje Bombic, že jo, to je prostě ten... Přesně tak, přesně tak. Ale asi jako si možná dokážu představit, že by se Láďa Čihák k ním připojil a byli by trio, ale to možná hodně předbíhám, opravdu nevím, jaká je jeho pozice v Mladé Boleslavi, ale nemyslím si, že bude úplně pevná. Boleslav vypadala výborně na začátku sezóny, teď je to opravdu dost zadrhnutý stroj, nakonec navíc v tom posledním zápase před repre-pauzou dostali nálož v Liberci. No a uvidíme prostě víc od nich, Richarde, kdy to je? V pátek? Jo. Uvidíme od nich víc v pátek, kdy hrajou na Kladně, což není vůbec jednoduchý zápas. Ale znova, no, stejně jako povedlo se Varům prostě zlomit tu sérii proher, tak to bude potřebovat udělat to samý mladá Boleslav. No. A tam pokud si myslím, že zvlášť na Kladně by se to nepovedlo, tak to hodně, ale hodně zvýší tu nervozitu v mužstvu.
Já vlastně třeba, já jsem mluvil s Parkou Komazaný Boleslavy a oni říkali, jak tam je ten Švéd, ten Pontus Aber, který hrál v NHL, že jakoby, když ho vidíš na ledě, takže je úplně odskočený od ostatních. Jo? A ono to na body nevypadá úplně špatně. 18 zápasů, 10 kanadských bodů, jo? Myslím si, že ale pořád to je na takového hráče strašně málo. A navíc, co je strašně málo, jsou jenom 2 góly. Mluví se o tom, že Boleslav by snad chtěl tradovat Davida Šťastného. Mluvilo se o tom, že by měl zamířit do Plzně výměnu za Tomáše Mertla. To nakonec nedopadlo. Spekulovalo se to, že by měl snad jít i do Pardubic za Matěje Pavloviče. Obě dvě ty výměny, kdyby se staly, tak si myslím, že Boleslav by je prohrála, protože si myslím pořád, že David Šťastný v sobě, ač ta jeho letošní sezona a ani ta loňská nebyly úplně podle toho, co si myslím, že od něj v Boleslavě očekávali. Nebyly úplně šťastný, tak jo. Pořád. Cože? Že ty jeho sezony nebyly úplně šťastný. Přesně, dobře ty, Richarde. Tak i přesto si myslím, že je to hráč, který když se dostane do pohody, dá pár gólů, nazbírá nějaký bodů, tak opravdu potom se to může rozjet a ta jeho produktivita může jít hodně strmně nahoru. Každopádně hodně otazníků v Mladé Boleslavi. Já jsem zvědavý, jestli pod Martinem Ševcem se nebudou bát výměn. To je teda věc, Richard, co mě zklamala, ten normálně, podle mě byla jediná výměna, ne? Nebo dvě výměny. Zde někdo ležel, šel do Hradce Králový na hostování a výměna Rosandič nedomlel. Nic jiného se nestalo. Oni snad neposlouchají bombik tyči, ty kluci, ty krabe. Ty jsi to říkal, no, že je toho málo, že by to chtělo něco velkého, že pryč jsou ty časy. Je to strašně málo, je to nuda. Přitom někde na Twitteru jsem tak jako čet, že se chystá úplně jako skvělá, úžasná, velká výměna do Hradce. Jo, někdo psal, že teď jsem slyšel, jaký výměny se chystají v Hradci a počkejte, až to uslyšíte. No. Dobře, no. Tak třeba to tak někdo bere. Že co? Že to bylo velký. No hele, já jsem třeba na úplným začátku sezóny zaslechnul, že v extralize jako nebyl horší tým než Plzeň. Že v tu chvíli tak, jak to jako rozehráli po té letní přípravě a že to Plzeň bude mít těžký a že je jako adept napadáka. Jo. Prohra v prvních 4 zápasech, odvolaný trenéři už po 2 kolech. No a je třetina sezóny, Plzeň je teď 9. a má 4 výhry z posledních 6 zápasů. Tak chytla se Škodovka, Kubo? No já si myslím, že se chytla, no a já to řeknu to, co jsem řekl už několikrát a budu se opakovat, podle mě, protože to je zázrak na ledě, co tady v Plzně s tím mužstvem vytváří. A já ti řeknu jednu věc, Richarde, když se tady budeme bavit o nejlepším jako o trenérech v extralize, tak já ti říkám, že Martin Staka je prostě nejlepší trenér v extralize. On sice není oficiálně trenér, ale je na střídečce, já ti říkám, že suverénně on tahá za všechny nitky. On je hlavní příčinou té změny tady v Plzni. A už jenom to, že přišel s tím, že Plzeň bude odvolávat brankáře v prodloužení. A Plzeň to udělal 2x a 2x vyhrála to prodloužení. Což je trochu štěstí. Já si myslím, že to je věc, která se jednou za čas může vyzkoušet a i se povede. Nemyslím si, že to je něco, na co by se dalo spolíhat každý zápas. Nebo respektive po každý se do prodloužení. Ale prostě ten nápad, tady se to nikoho to ani nenapadlo. Nikdo to ani nevyzkoušel a Martin Straka to vyzkouší. Hráči jsou na to připravený a povedlo se to doma proti, teďka nevím, proti komu to bylo doma. Bylo to proti Vítkovicím, si myslím. Doma proti Vítkovicím se to Plzně povedlo a povedlo se to ve Varech. A Plzeň se na to richtovala už i doma proti Liberci, ale tam Liberec, Tomáš Filipy, ten zápas rozhodnul dřív, než se Plzeň k tomu dostala. No, ale jako já ti říkám, když budeš brát zase poměrce na výkon a rozlídneš se po celé extralize, tak jsou 3 mužstva, které na tebe křičí z toho papíru. Olomouc samozřejmě, která si myslím, že půjde dolů. Jsou to Vary, který si taky myslím, že se malinko spadnou. A já bych si nedělal, kdyby ta Plzeň tak jakoby v tichosti postupně se vyšplhala na nějaký prostě 6. 7. místo a v klidu se to pinkala takhle hezky v tom středu.
a bude hrát o to, aby předkolo začínalo doma. A Vítkovice na tebe nekřiče, jo? Tam už jsi na ně tak jako zvyk, na tom druhém fleku. Ve Vítkovicích si myslím, že je zainvestováno, Richarde. Tam není poměr cena výkon, když máš Müllera, který se říkalo, že snad má výplatu přes 1 000 000 měsíčně. A jsou tam další hráči, kteří budou hodně štědře zaplacený. Hmm. Hele, ještě řekni mi jednu věc, když odvoláváš brankáře, třeba jako v tom prodloužení, nebo dejme tomu, když chceš jako srovnat před koncem třetí třetiny, jasně, jako výhoda tvoje je ta, že máš jednoho hráče na ledě navíc. Ale ve chvíli jako hledat zatím to, že se to Plzni dvakrát teďkom podařilo, znamená to, že v tu chvíli je hráč v takovém tom zdravým stresu, nebo možná i nezdravým, že jako víš, že prostě to nesmíš dozadu pokazit a o to víc tě to jako motivuje něco v tom útočným pásmu udělat, že seš tak jako víc na jehlách, takovej víc jako aktivovaný, že prostě v tu chvíli musíš, tak se tam jako objeví něco navíc. Je v tom jako tahle ta výhoda, nebo je to spíš nevýhoda toho risku? Ale taky to řeknu, Richard, já jsem prodloužení nikdy nehrál, takže já nevím. Jak nikdy? Ne, v základní části jsem ho nehrál. Akorát v play-off, když se hrál 5-5, tak jsem hrál. Ale v základní části tady ty 3-3 prodloužení jsem nikdy nehrál. Smutný. Každopádně, jako ty, podle mě ty hráči nejsou ani tolik nervózní, protože tam se počítá trochu s tím, jakože že se opravdu jde do velkého rizika a kdyby... Až někdo stáhne pod stůl, tak budeme vědět, že to je chůl, jo. Tady je totální blázněc. Stroj. A totální blázněc, když to vidět. No, takže tam se počítá s tím, že jakoby to, tam díra rizika tam je, jo, že by ty hráči třeba jakoby nedostali, když to řeknu úplně zjednodušeně a blbě, že by nedostali zjebáno, jo. Ale myslím si, v tom zápase proti Vítkovicím byl obrovský element překvapení. Jo, že ty Vítkovice to vůbec nečekali a najednou prostě Plzeň měla přestavku 4-3. Jo, a to zahrálo strašnou roli. Vary už si myslím, že s tím trochu počítali, tam to dvakrát smrdilo, že už by dali gola do té prázdné branky. A myslím, že teď už to bude tak, že když se pojede do prodloužení, tak ten soupeř to bude čekat, už nebude tak zaskočený a třeba si s tím dokáže prostě trochu líp poradit. No. Myslím, že hlavní jakoby důvod, proč to vyšlo, byly ten element toho překvapení, který už samozřejmě Plzeň teďka ztratila tím. Jdem na Liberec. A jenom ještě říká PTW, Lukáš Kaňák. Já ti říkám, že do 3 let top 3 obránce České extraligy. Mm-hmm. Dobře. Nemají zač. A velká kariéra před ním. Kdo Kaňák nemá zač? Že jsi ho teďko nabombil? Přesně, snad jsem ho nepřibombil k zemi. Nepřibombil. Nezabombil do podlahy. Nezabombil. Ano. U Liberce, který je teďkon 8., je to střídavě oblačno. Byť na druhou stranu si myslím, že Liberec je jako v mraku úplně pořád. Ten nevykoukne snad nikdy. Ne, ale jako z hlediska zápasů. 3 výhry, pak 3 prohry, pak 3 výhry, 6 proher, teď zase 2 výhry. Pro Liberec jako určitě dobře, že se vyškrábal z takový té propasti, schodil ze sebe tu deku neúspěchu, zetřás tu opici ze zad. A teď je z tohoto 8. místo v tabulce. Jakube, dobrý, špatný, dostáváme se vlastně do horní poloviny tabulky. Pomalu. Ale no, jistě. Takový jakoby, takový pod mrakem to je, no. Jsou tam věci, které to v Liberci kazí, ty jsi to řekl, ty šňůry přesně jak šly po sobě. Znova, no, já se hodně chytám té psychiky, já si fakt myslím, že je strašně důležitá. A jsme prostě u toho, že Liberec dokázal utnout tu sérii těch porážek, dokázal vyhrát i zápas v Plzni, jo, kde prohrával. V Plzni, jak se prohrává, tak to není úplně jednoduchý. Jo, a dokázal ten zápas otočit, pak samozřejmě Plzeň vyrovnala, ale v prodlužení Liberec ten zápas vrátil na svoji stranu. Myslím si, že v Liberci budou relativně v klidu. Na mě fakt, já tam dovnitř úplně nevidím. S nikým jsem jakoby tam ze zákulisí nemluvil. Zvenku to na mě působí fakt tak, jakože tam nebudou
přistupovat k žádným unáhleným rozhodnutím, co se týče tradeů nebo co se týče vyhazování hráčů nebo podpisování nějakých jiných. Jo, a znova, máš takový pocit, že opravdu každý krok, který v tom Liberci dělají, tak je s rozmyslem. A jeden z nich je prostě příchod Balinskise, kterýho, já to sám přiznám, bych si v životě nemyslel, že může takhle hrát. Viděl jsem ho párkrát v Litvínově, ano, dobrý obránce, ale prostě v tom Liberci ví, co si kupujou. Oni ví, koho podepisujou. A on dneska to je jeden z nejlepších obránců v lize, když bychom měli hodnotit tady začítat tu první čtvrtinu, nebo něco málo přes tu první čtvrtinu. Jo? A znova prostě k tomu se ti tam daří rádně vychovávat ty hráči. Jo? Adam Neumann dneska prostě má 13 kanadských bodů, jo? Má 5 gólů, z toho má 3 v jednom zápase. Jo? Samozřejmě k ideálu chceš, aby ti tu produktivitu přinášel nebo ty góly přinášel pravidelně. Ale už máš prostě mladýho hráče, který tímhletím získává hodně sebevědomí. Jo? A zase přijde ti Michal Frolík a on má 7 gólů. Poslední 2 sezony toho moc nenahrál, hromada otazníků zase a také zkušený hráč prostě, který má, asi měl možná co dokazovat, Michal Frolík. A začlení se do toho a prostě dokáže ty body tam sbírat. Takže jako mně se prostě z dlouhodobého hlediska to, co se děje v tom Liberci, líbí. No. Já si nemůžu pomoct a já si myslím, že Liberec je takový mužstvo, který se bude během sezóny ještě zlepšovat. Ne, jako úplně bych to netypoval, úplně bych neříkal, nevykřikoval nahlas to, že se bude šplhat nějaký třetí místo. Samozřejmě stát se to může, nemyslím si, že se to stane, ale myslím si, že Liberec bude hrát někde tady v poklidu nějaký pátý až osmý místo, tím, že bude předkolo začínat doma. A na playoff to bude hodně nepříjemný soupeř, protože tam je prostě ta kontinuita v práci vidět dlouhodobě a ty hráči ví, co mají hrát a myslím si, že čím díl letošní sezóně budou hrát spolu, čím díl tam budou tady ty noví hráči se etablovat, tak tomu to bude nepříjemnější. Liberec. Mountfield. U Hradce to vezmu tak jako trochu příběhově, poslední zápasy, které mě tady zaujaly. Mountfield ukončil vítěznou sérii Kometě, která prohrála po 7 zápasech. Hradec jí porazil 5-1, jako taky těžký, že ho porazit takhle rozjetý tým. A podle Kuby Fleka, útočníka brněnskýho, byl Hradec aktivnější, agresivnější, víc chtěl, byl dřív na puku, takže je vidět, že Hradec se umí poprat. Hlavně to teda ukázalo proti Kladnu, což jsme tady už jako řešili, jako jeden tým do poslední sekundy, což teda bylo napsané na autobuse Kladna, ale předvedl to Hradec, který dal proti Kladnu 3 góly v posledních 3,5 minutách, vyrovnal v závěrečné sekundě a nakonec vyhrál v prodloužení, byl to zápas 8-7, neskutečný obrat, na kterým teď jsem chtěl říct, se podílel, ale ono to bylo ze strany Kladna, takže nepodílel Tomáš Plekanec, kterýho jsme tady chválili. Ale z posledních 5 zápasů Hradec vyhrál jenom 1 za 3 body, což je zase na druhou stranu málo. Jakube, může být Hradec zatím spokojený s dosavadním vývojem sezony, nebo bychom ho očekávali vejš? Já bych ho očekával vejš, no Richard, hned se podívám, kde jsem ho já očekával. Já jsem očekával Hradec na druhém místě, za Spartou. Hello. No, já si myslím, že... Jak jsem to měl já? Jako Hradečák. Richard Hradec, ty máš třetí, nebo ty jsi tam vklínil Pardubice aspoň, tím jsi to zachránil celou tabulku, podle mě. Tam jsem je vklínil, jo, na druhý. No. Vklínil. No, já si myslím, že Hradec zůstane zhruba tam někde, kde je. Myslím si, že oni hrajou podobný hokej jako loni, no. Oni ty mužstva výrazně přehrávají. Jestliže jsem říkal, že Boleslav má druhá nejvíc střel na zápas, tak první je Hradec Králové. Hraje takový ten absolutní hokej, díky kterému loni vyhráli základní část. A
samozřejmě pochopitelně se na to snaží navázat i letos, ale zatím je to takový, jako znova, není to průšvih, ale není to úplně ideální, no, je zatím jako před, je pořád, je brzo na to upadat do nějaký paniky nebo dělat nějaký rozhodnutí, který úplně nechceš dělat. Ale myslím si, že Hradec v Hradci budou doufat v to, aby proklouzli do čtvrtého místa, no, aby měli přímý postup do čtvrtfinále. Když se podívám na ty mužstva nad nima, asi je varianta, že půjdou před Vary, můžou jít před Olomouc, jinak si myslím Pardubice, Vítkovice, Kometa, Třinec, tam zůstanou, Liberec se bude tlačit nahoru, takže si myslím si, že Hradec bude bojovat o toho čtvrtého fleka. Plzeň se bude tlačit nahoru. Jo, ale já si myslím, že takhle až jako na čtvrtý fleka nepůjde, že ty budou trochu níž, ale myslím si, že Liberec, Hradec a Kometa se budou prát o to čtvrtý místo. Máš to dost detailně rozmyšlený, to je dobře. No, Třinec je pátý. A ještě když byli oceláři na začátku sezóny dole, tak Jirka Vítek předpověděl, že se zvednou. Protože Třinec prostě střílí z nebezpečných pozic, jak by řekli odborníci třeba na O2 TV Sport ze slotu. Tak bylo jenom otázkou času, než se to projeví. A zase, když teď Třinec v posledních zápasech prohrál, tak to bylo o gól. Žádný vyloženě ztracený mače. 5 bodů ztrácí Třinec na čtvrtfinále, pořád to platí, ještě jsem si to ověřil, a to zní docela pozitivně. No, jo, tam se dalo očekávat, že Třinec se zlepší, no, znova tam, já pořád omílám tu psychiku, no, ale to je opravdu, to je to nejvíc nebezpečné, co je prostě, no, protože po 4 zápasech měli 1 bod a ono si můžeš vytahovat analytický data a uklidňovat se tím, že to bude dobrý, ale když to prostě zase další zápas nevyjde, tak ty nervy začnou pracovat, no, ale v Třinci se prostě nenechali tím rozladit a ukázat, že ta kvalita tam je. No, co vidím jakoby strašně hodně pozitivní, je to, že samozřejmě zase Martin Růžička pro mě neuvěřitelný, jak rok co rok dokáže dávat góly, dokáže být produktivní, to je fakt masakr. A je strašně dobrý, že se k němu přidali prostě i další. No. Marko Daňo, který podle mě loni zůstal trochu za očekáváním, tak letos to všechno dostatečně napravuje. No a Libor Hudáček, který možná taky ten rozjezd měl o něco pomalejší, tak už má v tuhle chvíli taky 8 gólů. A když se podíváš tou sestavou, tak opravdu ty útočníci ty góly začínají sbírat a myslím si, že budou tak všichni tak jako v klidu uklidněný, že tam není vyloženě někdo, kdo by byl nějaký průšvih, komu by se vyloženě nedařilo. Takže To si myslím, že je hodně uklidňující faktor prostě do toho dalšího vývoje sezóny. No. A já prostě navážu na to, co jsem říkal. Myslím si, že Třinec bude jedno z těch mužstev, který bude se prát o to čtvrtý místo, o to možná třetí, čtvrtý místo, aby si zajistil přímý postup do čtvrtfinále. Ale abych ti to řekl, Richarde, jsem zvědavý, jak bude hrát proti té Spartě ve středu, ten odehraný zápas. Když to vidím letos, tak si nemyslím, že Třinec bude favorit na vítězství v lize. Tomu fakt chyběl jenom Václav Varaďan na lavičce Sparty, aby to byl nejsledovanější zápas roku. To by byla pecka. No. Já si myslím, že Třinec na to nemá letos, aby tu extraligu vyhrál. Tak, jdeme dál. Ty jsi němej. No, Richarde, vy, co posloucháte, pokud přímo vy jste vitamín jako kráva, staráte se o sebe, hlídáte si jídlo, nebo vy dámy, pokud máte někoho takového doma, tak můžete využít slevy na doplňky stravy značky Biotech USA. Biotech USA je americká značka působící ve 44 zemích světa. Hlavní trh si značka Biotech USA nalezla v Evropě, kde se produkty vyrábí a jsou vyrobeny
EU splňují tedy nejpřísnější podmínky pro země Evropské unie, takže nemusíte se bát, že si zasypete a potom neprojdete dopingovou kontrolou. Značka Biotech USA staví na osvědčených produktech v dobré kvalitě s přijatelnou cenou pro koncového zákazníka. A pro vás, bombaře, když půjdete na e-shop fitness007.cz, tak když zadáte promokód bomby k tyči, tak dostanete 20% slevu na celý sortiment Biotech USA. Tenhle promokód platí do 20. prosince, což je poslední den, kdy fitness007.cz garantuje doručení do Vánoc. fitness007.cz, promokód bomby k tyči a 20% sleva na celý sortiment Biotech USA. Boom! To je dost dobrý. Ne asi. Padlo. Jdem na top 4. Dost dobrý. Brno. První 4 pozice zajišťující přímý postup do playoff. Kometa jede posledních 12 zápasů 10 výher. Luboš Horký, horký jako kráva. Furch taky. Kubo, chválit Brno. K tomu tě asi nemusím úplně přemlouvat, ne? No, nemusíš, Richarde, no. A samozřejmě tady je znova, když se budeme bavit o tom trendu. Ale musím říct, Richarde, vtipný bylo, jak jsme natáčeli, byl první zápas extraligy, já jsem říkal, že něco říkal, že Kometa Vary, že bude 1-3, nakonec to bylo 6-2 nebo 6-1, že jo? 6-1. A já jsem byl na tom zápase, že soutučkem, a šel jsem na tribunu o třetině a nějaký starší pán na mě, Kubo, jak to o nás mluvíš? A byl fakt jako nasranej na mě. Já říkám, co myslíte? No, že problém je 3-1. Máš to zapotřebí? A odešel. A podle mě to snad bylo ve chvíli, kdy prohrávali 1-0. Po té první třetině. Oni prohrávali po první třetině 0-1. Mm-hmm. To jsem byl ještě na hrušce, jsem si myslel, že to mám dobře, že jo? No a... Jo, já jsem samozřejmě jenom rád za Kometu. Na mě znova zvenku prostě ta hra té Komety působí tak jako klidně, bez paniky a... že prostě Kometa ty zápasy dokáže tak v poklidu zvrátit na svoji stranu. Nemáš tam žádný divoký výsledek, že by někomu fakt dali 6-2, že by z toho byl blázinec, ale vidíš to prostě 4-3 prodloužení Pardubice, 3-2 v Olomouci, 2-1 doma Vítkovice, 3-2 na Spartě, jo, potom po nájezdech ve Varech, jo, doma 3-2 proti Budějovicím. Jo, takže to jsou prostě všechno, co směješ? Nic, to je. Promiň. To, jo, to problém, tady ty zápasy, ty vyrovnané zápasy, které to mužstvo dokáže zvrátit na svou stranu, podle mě tomu týmu dodávají strašně síly a sebevědomí. Richardovi cukají koutky, povídej, co tam máš. Ne, nic. Říkej. Nic, kde jsem si usral. Cože? Jsem si usral. Že jsi usral? Jo. A tomu se směješ tam sám, jo? Jo. Tam musíš mít dobře v té daberně teď, jo? Dobrý. Super jinde, Richarde. Každopádně, Brnísko, abych to dopověděl. Pojď. No, působí na mě sebevědomě silně. Když se dneska podíváš na statistiky brankařů, tak jak Čiliak, tak Furch jsou hodně nahoře. Marek Čilák, přítel našeho programu, host Bomby tyči živé v Brně. Ošahanej na pódiu. Ošahanej, vysekanej jako kráva. Takže rozhovor s ním vyjde příští týden. Vidím tam hodně pozitiv, hlavně vidím pozitivní to, že Kometa má tu jistotu v brance. To, a je to prostě, ať chytá Furch, nebo chytá Čiliak. A taky vidím to, že tam začíná být ta produktivita rozložená na víc hráčů. Jo, máš samozřejmě Petra Holíka, Stálice. Možná vidíme trochu ústup ze slávy v uvozovkách Martina Zaťoviče, ale já si myslím, že to vůbec nevadí. Nestavil bych na tom jeho hodnocení jeho sezóny. On jako kapitán samozřejmě v uvozovkách zodpovídá, aby byl především týmový úspěch. A myslím si, že po tom, co z hlediska produktivity odved Kometě v těch posledních sezónách, tak mu všichni odpustí, že možná teďka malinko ustoupí dozadu a před ním začnou zářit jiný hráči. Máš Holík 20 bodů, Adam Zbořil 14 bodů, Horký 13 bodů, z toho 10 gólů za 14 zápasů, to je masakr.
Radek Oblížek 12 bodů. Kuba Flek po možná malinko pomalejším začátku začíná být produktivní, 7 gólů v 17 zápasech. Jo? Takže je tam hodně pozitiv na straně Komety. Navíc si myslím, že v Kometě, jestliže cítí, že letos to může být ta jejich sezona, tak určitě přivedou ještě někoho, aby tomu z toho posílili. Tomáš Kondrátek byl dlouho mimo hru, teď se vrátil, další pozitivum. Takže je tam hodně věcí, na kterých stavět pro zbytek sezóny. Znova, myslím si, že Kometa bude bojovat o ten přímý postup do čtvrtfinále. Ono radši možná asi necítit, ne? Já teď nenarážím na ty předchozí momenty, o kterých jsme se tady bavili v Sídabérně, ale v tom roce 2011-12 jste taky úplně necítili, ne? Že byste mohli skončit druhý. To byla úplně jiná situace ještě, Richarde, to se úplně nedá srovnávat, ale no, tam hlavně se potřebovalo postoupit do předkola, no, a tam by nám to, podle mě tam by nám to pojedinu na tom náměstí postavili, i kdyby jsme postoupili jenom do předkola. Každopádně, samozřejmě od té doby ty nároky v Brně hodně stouply, ale myslím si, že ta sezona zatím vypadá fakt moc dobře. My jsme, co jsme neřekli, kam třeba si myslíš, když, dejme tomu, že furt říkáme, že čekáme, že Sparta půjde nahoru, kam si myslíš, že se může vyškrábat, Richarde, ta Sparta? Sparta? Kam se může vyškrábat? No. Dejme tomu, že to nějakým způsobem otočí, začnou vyhrávat, tak kde myslíš, kam si se můžou vyškrábat? Dobře, pátý místo. Ty říkáš pátý, jo? OK, já si myslím, že bude hrát kolem 8. Fleka, no. Já jsem si myslím, že bude hrát Sparta o domácí prostředí na předkolo, že bude hrát. Dobře. Okay. Teďkon se budeme bavit jako o dvou velkých překvapení. Pro mě jako určitě to je Olomouc. Na třetím místě. Jako nádherně to popsalo jedno takový memečko, vlastně jak Dwayne Johnson sedí na předním sedadle za volantem v autě a vlastně baví se s takovou tou blondětou holčičkou dozadu a udělalo se na to jako nespočet takových různých variant a jedna z nich je na začátku letošní sezóny, jak se Dwayne Johnson baví s na zadním sedadle sedícím Davidem Krejčím, který se tak jako pousmívá a říká, tak co, tak jak to tady Olomouc beze mě zvládá? A ten Dwayne Johnson odpovídá, no jsou na prvním místě tabulky. A David tak jako kouká, to se stalo po mém odchodu, to jsem si myslel, že bude trošku jinak. Ne samozřejmě v nadsázce, protože David Krejčí je skvělý kluk, ale to, že je prostě Olomouc na třetím místě, teďkon teda jako prohrála sice ten poslední zápas s Karlovýma Varama a taky jako střídá výhru s porážkou, tak prostě ta Olomouc se pořád drží nahoře. Když jsme se teda jako bavili o Spartě a o ostatních týmech, tak udrží se Olomouc nahoře celou sezónu? Já si myslím, Richarde, že se neudrží, což ale zase si nemyslím, že se z toho stane nějaká tragédie, myslím si, že v klidu v Olomouci doklouzají do předkola, kde můžou klidně někoho zaskočit. To samozřejmě bude záležet na zraněních aktuální formě. Samozřejmě vidíme podle hry a výsledků, že v Olomouci jsou hodně závislí na tom, jak jim chytají brankaři, kteří zatím chytají naprosto výborně. Olomouc dneska po Pardubicích, který jsou úplně odskučení od zbytku extraligy, což vám za chvíli poví Ondra Hudec, tak mají druhou nejlepší obranu. Dostali v 18 zápasech jenom 36 gólů. Takže to je to, na čem v Olomouci budou stavět. No. Já samozřejmě, jestliže jsem se tady chvástal nějakýma typama, že mi to vyšlo, tak Olomouci něco, co mi vůbec nevyšlo. Já jsem jí před sezónou typoval na 13. Fleka. Richard byl malinko optimističtější, těžký slovo. Měl jsi jako málo zápasů na útučku, víš, nejseš tolik rozmluvený. Nemám žádný teďka, žádný jsem neměl. Ale máš bomby živě zase. Jedu ve čtvrtek do Budějovic. Budějovice, Pardubice. Do Budějovic pojedem tak, taky, na bomby živě, ale. Přesně tak. To se tady musí propagovat v první řadě. Takže já si myslím, že ta Olomouc spadne. Na druhou stranu zase pozitivní je to, že Honza Káňa je produktivní i po tom, co odešel David Krejčí. Tam možná hodně lidí čekalo, co to s ním provede. Ztráta takhle výjimečného spoluhráče. No a
znova prostě Olomouc oprášila hráče, který měl v kariéře náznaky vysoké produktivity, nedokázal to udržet, pořád se to od něj očekávalo a teď ho Olomouc opráší a jako Oslava má v 15 zápasech 11 kanadských bodů. Proč ne? Why not? Jan Bambula, který je podle mě ve třetí extraligové sezóně, 15 zápasů, 9 kanadských bodů, 5 gólů. Není to žádný Bambula. No, jenom dobře, to jsou takové věci, které jsou strašně pozitivní ve spojení s tím, že prostě ti chytají brankaři, tak ještě to, že máš hráče, který dokážou sbírat kanadský body, tak to nemusí být zas takový průser, no. Já si nemyslím, že to bude průser, ale myslím si, že není úplně udržitelné to, aby Olomouc se udržela tam, kde je teďka. Dobře. Druhý místo. Co tam, Jakube, to hledáš? Vybíjí se ti telefon? Sluchátka. Dobře. Máme tady počkat? Povídej, dobrý. Jo. Hele, Vítkovice, Válec. Nejlepší střelec extraligy Dominik Lakatoš. Dva nejlepší střelci extraligy. Dobře. Ale Dominik? Promiň, jsem ti to zkázal, promiň. Vidíš, to jsem se ještě díval. Počkej. Tak já si to tady to, asi to aktualizuju. Já jsem ho tady měl. Dva nejlepší? Jo, takhle, jo. 20. Jako myslíš Bukarce na druhém místě, jako dva nejlepší z Vítkovic. Já myslím přímo jako Dominika, že je nejlepší střelec extraligy, víš. No a Bukarce má 12 a pak mají třeba 3 nebo 4 hráče, mají 10. Bukarce, no jasně, ty jsi to myslel takhle. Já si myslel jako, že neplatí, že už je Dominik nejlepší střelec. Nebo že mají oba dva stejně, ale to tak není. Každopádně, Dominik Lakatoš, kolik má gólů? 12? Tak to je pohoda. Tímhle s tím končí. Směje se, že jsi to pochopil nebo ne, to je jedno. 12, že to je tvoje číslo? Mí se lidi zase ozvou, protože my máme inteligentní posluchače. Jo, 12, to je pohoda, už vím, co to je z toho filmu v síti. Dobře, Jakube, zlepšuješ se, děláš pokroky. Byť chápu, že tohle to není jako úplně zrovna ideální téma. Tímhle s tím končím, to stačí, víc není potřeba říkat. Vítkovice druhý, Válec, Dominik Lakatoš nejlepší střelec. Můj kámoš. Jakube, pokračuj. Oba jsme to trefili. Říkali jsme to. Já měl Vítkovice pátý, ty třetí. Další kritiku jsme se nemohli dovolit. Citlivý tým. Už jsme kamarádi s Vítkovicema. Fanoušci byli citliví, že jsme je odsoudili na mnohem horší místo. Loni to bylo. Přesně. No, ale... Já tam prostě viděl ten pozitivní trend loni, no, ale to se k tomu prostě ještě dokázala přidat produktivita a to si vem, že máš ještě zraněnýho Müllera, který odehrá jenom 8 zápasů. A Lakatoš to tam sype Bukarc, kterýho snad se před sezónou chtěli zbavit, ale úplně se jim to nepovedlo, nakonec si myslím, že jsou hodně rádi, že ho mají. Povedl se ten Krieger, který přišel ze Slovenska. Máš brankáře, kterýho si tam prostě za 2 roky vypiplali. Povedl se ti Mikuš, který přišel a je produktivní. Takže si myslím, že Vítkovice postavili na tom, co započali v loňské sezóně. Ještě k tomu přidali pár prostě komponentů. A jak jsem říkal před sezónou, podle mě to bylo před sezónou černý kůň soutěže. A já bych se nedivil, kdyby Vítkovice opravdu... Já vím, že budu hodně prostě předbíhat, jo, ale já bych se... Fakt nemyslím si, že úplně od věci očekávat, že prostě Vítkovice můžou ke konci sezony zamířit na ty nejvyšší mety. Jo? A znovu, když se bavíme o nějakých trendech, což je to nejdůležitější, to znamená jakoby výsledky v poslední době, tak Vítkovice z posledních raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 zápasů jenom jednou prohráli, kdy nezískali ani bod. Prohráli 2-1 v Brně. A jenom další dvě porážky tady v tom období na Spartě po prodloužení a v Plzni po prodloužení. Jo, takže a docela těžký trojboj před reprepauzou. Doma Hradec, v Třinci po nájezdech
a doma Sparta. Takže mně se fakt líbí, co se ve Vítkovicích děje. Tam víme, že Miloš Holaň je hodně zaměřený na obranu. A Vítkovice, já si myslím, že ještě vypiplají obranu a že budou dostávat méně gólů ještě, než dostávají teďka. Dostali za 19 zápasů 48 gólů, což je řadí jakoby k extraligové špičce a já si myslím, že tohle tam se ještě zlepší. Takže sledujte Vítkovice, myslím, Vítkovice podle mě se s nima musí hodně počítat letos. No a počítat se určitě musí taky hodně s Pardubicema, který vedou o 6 bodů extraligu. Posledních 9 zápasů vyhráli. Funguje to tam, Dynamo jede. Porazilo před reprepauzou i tu hladovou Spartu, kde se hodně chtěl ten úspěch a tam Sparta taky začala být mnohem střelecky aktivnější, než byla vlastně předtím, než se tam vyměnili na jeden zápas trenéři. No a do Pardubic se vrací Honza Mandát z ECHL, z Indy Fuel. Což je teda jako věc, která mě osobně hodně překvapila. Ty vlastně ve chvíli, kdy se o tom začalo spekulovat, kdy se psalo o tom, že už mu bude vlastně končit ten jeho zákaz, že pro něj by v podstatě dávalo spíš smysl bojovat o farmu, že jo? Protože v ECHL on měl letos jako skvělý rozjezd a v 9 zápasech 8 plus 4, 12 bodů. Na druhou stranu jasně, jako Pardubice jsou žhavý kandidát na titul, ten úspěch tady s největší pravděpodobností nějaký bude, byť všechno kromě titulu jako bude braný jako neúspěch, ale jdeš prostě do fungujícího mužstva, vrací se zpátky domů, ale i to, jak Petr Dědek změnil názor, i vlastně určitým způsobem Petr Mandát změnil názor, tak tohle všechno pro mě je jako docela překvapivý. Neznám jako veškerý okolnosti tohle z toho návratu zpátky, ale podivoval jsem se. Petr Mandát? Už je to zase tady. Zase stejný jméno. Honza Homolka s Honzou Korejsem. Lukáš Jarušek, Lukáš. Řekl jsem aspoň jednou Honza. Na začátku. A pak byl Petr Dědek a Petr Mandát. Já se omlouvám. To je vtip. To je vtipný, to je dobrý. No, jak pro koho možná. No, Richarde, já se tomu kroku Honzy Mandáta trochu divím, no. Jít do také našlapaného mužstva, jsem zvědavý, kam ho zařadí. Nemyslím si, že bude mít úplně jednoduchý, aby se dostal na přesilovky. Ale prostě třeba tam vidí něco, co já tam nevidím. Je to jeho rozhodnutí, samozřejmě do špičkového mužstva, ty jsi to řekl dobře, v Pardubicích nic jiného než titul, tak bude braný, všechno jiný než titul bude braný jako neúspěch. A zase musíme to, což možná má takový jako negativní podtext, to tak vůbec není myšlení, protože zatím všechno, a bude o tom mluvit Ondra Hudec, v Pardubicích běží naprosto na výbornou. Výborný útok, nejlepší brankaře v extralize, takže zatím se tam povedlo všechno, na co v Pardubicích sáhli. Dlouhá série výher, opravdu v Pardubicích je důvod být pozitivní a je důvod očekávat to nejlepší na konci sezóny, ale ještě je k tomu dlouhá cesta. Víme z historie, že není úplně jednoduchý, že ten úspěch v základní části automaticky nezaručuje úspěch v playoff. Ale prostě, když se na to dneska podíváš, tak je těžký neříct to, že dneska jsou Pardubice největším favoritem na titul. Je těžký neříct slovo těžký. Výborný. Přesně tak. Samozřejmě tady máme připravený a rozepsaný ty naše typy, který mimochodem už Anička dávala na sociální sítě, takže se můžete kouknout, jak to tam krásně máme vyčerveněný. Byť to trošku může jako mást, protože když jsme se netrefili třeba o jednu jedinou pozici, tak ta červená značí, že bychom mohli být třeba úplně v lese, ale přitom stačí jako málo při vyrovnanosti téhle z té tabulky a může to být hned všechno jinak. Přesně tak. Myslím, že ty pozice úplně teďka nerozhodujou, je to hodně vyrovnaný. Můžete nám klidně nakládat už teď, ale spíš si to schovejte na později, až bude ke konci sezóny. My jdeme pomalu na rozhovor s Ondrou Hudcem, který jsem tady několikrát
avizoval, partnerem dnešního rozhovoru je česká značka profesionálních hokejek Odin. Velká výhoda Odinek je ta, že si můžete navrhnout kompletní vlastní design, když půjdete na odinhockey.com, tak tam uvidíte veškeré informace. Můžete si na našem e-shopu koupit speciální hokejku Bomby k tyči, která je k dispozici. Odinky jsou ručně vyráběný český hokejky, který v sobě pojí 20 let zkušeností, preciznost a kvalitu za přijatelnou cenu. Běžte se podívat odinhockey.com. Bom. Bom. Ondra Hudec. Tak, jdeme na rozhovor. Ondra Hudec. Tenhle jsem hodil pod autobus trochu v Ostravě. Myslíš, jak z ho neuváženě vytáhnul z publika, aby Markovi Malíkovi řekl, že statistika plus minus je vlastně kravina? Chyba. Úplně jsem to nevychytal. I o tom jsme se s Ondrou bavili. Ondra, jak jsem říkal, už tady po několikrát s náma v Bombách tyči hodnotí z hlediska analytických dat, jaký hráči by se mohli zlepšit, naopak jaký očekává, že neudrží to nastaven tempo z začátku sezóny, a stejně tak u mužstev odhaduje, který mužstva půjdou nahoru, který jsou tam, kde mají být, a který naopak mají štěstí a je pravděpodobnost, že spadnou dolů. Nebudu to dál prodlužovat, pohodlně se usaďte a tady je Ondra Hudec. Ondro, vítej zpátky v podcastu Bomby k tyči, děkuji, že jsi si udělal čas. Omlouvám se ti, že jsem se ti posouval asi 4x, o to vděčnější ti jsem, takže děkuji ti moc za tvůj čas. No, já si vážím si každého pozvání do podcastu, už to je několikátý, takže moc děkuji za projevenou důvěru. No, ty mi spíš řekni, Ondro, jak moc jsi si vážil toho, že jsem tě vytáhnul z publika během živých bomb v Ostravě a vystavil jsem tě do neúplně dobrý pozice. Do hodně těžký pozice, řekl. Ne, tak bylo to nečekaný, to za prvý. Já jsem našel prostě jenom jako divák, slečnou jsme tam šli stoužit v klidu a trošku se tě zaskočil a překvapil, no teda. Ale no, situace asi nevyvinula pro nás dobře. Najednou si odkládal pivo a musel si jít do září reflektorů. Ne, to tak, no. Hodně nečekaně. Je to úplně teda jako jiný stát před lidma, než to takhle nahrávat, když tady sedíme jenom my dva. Já to měl absolutně nepromyšlený a pro ty, co neví, o co se jedná, tak při našem rozhovoru s Markem Malíkem, tak jsme se dostali ke statistice plus minus, kterou měl Marek Malík ve své kariéře jednu sezonu výbornou. A Richard to okomentoval tím, že já říkám, že plus minus je špatná statistika, a mě nenapadlo nic lepšího, než vytáhnout Ondru z publika, protože jsem viděl, že tam je, aby mi pomohl. A samozřejmě ten moderní pohled na tu plus minus statistiku není úplně pozitivní, a tam to vlastně vypadalo, že my dva chceme schodit nejlepší sezonu Marka Malíka v jeho kariéře. A ještě si myslím, že jsme to úplně nepodali jako nejlepším způsobem trošku. To ne. Ale v té době nic jiného nebylo a jako kredit jemu, že to dokázal dobře využít a že prostě ty statistiky měl v tomhle směru dobrý, no, takže to asi jasně jsme si to nebylo úplně dobrý, no. A hlavně on do kredit jemu za to, jak zvládnu tu situaci. Teda. Jo, to taky rozhodně, no. Ten nás normálně vysvobodil z toho ještě, tou svojí reakcí. Teda. No. Ondro, jdeme tady teda asi k pozitivnějším věcem, i když možná něco bude negativní. Samozřejmě všichni ví, že jsi hokejový analytik, a právě proto spolu se tak nějak jsme se domluvali, že ke konci první čtvrtiny, když už budeš mít nazbírané nějaký data, už budou něco relevantnějšího ukazovat, že se spojíme a něco spolu nahrajeme. My jsme taky dneska s Richardem hodnotili spíš takovým z toho našeho eye testu, to, jak jednotlivý mužstva vypadají, a teďka bude tady prostor pro tebe z hlediska analytických, no, pokročilých statistik. Můžeme začít, prosím tě, u mužstev. Samozřejmě mužstvo, který je největším překvapením soutěže, ale spíš tom negativním slova smyslu, tak je pražská Sparta. Jo, co ty tam z pohledu čísel vidíš? Ty brďo, z pohledu čísel je to takový těžce z toho hodnotí, protože ta Sparta nevypadá jako tak špatně, že by měla být až 13. z pohledu čísel. Hlavně teda při hře 5-5 tu má docela solidní a jako je tam vidět určitý zhoršení oproti loňské sezóně,
ale pořád patří třeba jako v generaci očekávaných gólů a střel z nebezpečných míst a ze slotu hlavně tak patří jako mezi nejlepší extraligový týmy. Akorát i teda při těch hře 5-5 mě sráželo zakončení, který má poměrně špatný v porovnání s tím očekáváním. Takže jako směrem dopředu bych tam ani jako neviděl tolik problémů až právě na tu koncovku. A vlastně směrem dozadu, tak Sparta patří k lehce nadprůměrným týmům, kdy soupeřům nepovoluje takový extra šance, ale hře vlastně s Kořenářem tak úplně nemají tak dobrý golmanský výkon, jak by třeba mohli, nebo jak mají ty top týmy. Takže vlastně i přesto, že to Sparta jakoby dokáže herně soupeře přehrávat, tak je to zakončení společně s lehce podprůměrnýma golmanskýma výkonem trošku sráží, no. Dobře, to ale není jako obec, ten pohled toho, jak říkáme, eye testu je spíš takový, že Sparta dopředu nic moc a naopak brankář ji drží, což je docela jako rozpor proti tomu, co teďka říkáš. No jako právě co jsem třeba viděl Spartu hrát, zatím tak mi to úplně nepřišlo, ale pak, když se člověk hrabe těma statistikama, tak tam jako ta Sparta vypadá opět dobře, že si ty pozice dokáže vytvářet. Minimálně při té hře 5-5. Takže no, těžko říct, no. My samozřejmě dneska spolu nahráváme, dneska je co? Dneska je úterý a Sparta odvolala trenéry o víkendu. Takže jakoby třeba z tvýho pohledu ty bys ještě byl trpělivější? Já jsem to tam vypsal na Twitter jednu dobu, vlastně dva zápasy zpátky to bylo, že bych tomu patru ještě dal šanci, ani dvakrát to se s toho prohráli, takže tam už... Asi je to teďka jako ideální čas, ta reprezentační přestávka, no, když se nedaří, ale jako z pohledu těch statistik to nevypadalo zas tak zle. No a když se podíváš na nějaký třeba jako hráče individuálně v týmu Sparty, kdo tam vyčnívá, kdo naopak na tom by měl, kdo naopak by měl přinášet mnohem víc? Tak za očekáváním jsou určitě bratři Torelové, teda i jakoby, nevím, jestli jsem třeba od příchodu Gustava toho moc neočekával, teda upřímně, po sezóně, kterou měl v Plzni, kde jako nijak extra nevynikal. Ale jako zhoršení je evidentní i u Erika, jako proti loňské sezóně, kde patřil k nejlepším ofenzivním hráčům, tak letos zatím je hodně za očekávání v tomhle směru. No, to samozřejmě asi to je vidět trochu na první pohled o angažování Gustava Torella, on už to může vypadat pro někoho, že mám něco, kde jsem na něj zasedl, ale on se stal spíš takovým jako takovým společně s Dominikem Simonem symbolem toho spartianského trápení. Třeba Dominik Simon třeba vypadá jak, Ondro? No, Dominik Simon vlastně jsou s Gustavem Torellem dva nejhorší útočníci Sparty v mém modelu toho gamescore. A ten model, jakoby ten, že můžeš ještě prostě zopakovat, co přesně zohledňuje? Tak ten model bere do úvahy vlastně individuální statistiky, jako jsou góly, asistence, kreativitu, což je jakoby střely plus přihrávky, bere tam rozdíl vlastně vybojovaných faulů a spáchaných faulů a při hře 5-5 bere rozdíl vlastně očekávaných gólů a samotných střelných a obdržených gólů. A vlastně okay. I tam započítá vliv toho daného hráče, kdy porovnává vlastně hodnoty s ním na ledě a bez něho na ledě. OK. Takže jakoby no. Ten, je to hodně spíš zaměřené na ty individuální statistiky, teda spíš, který má jako větší váhu, a v tomhle směru jako to hodně sráží Simona i toho Torella, no. OK. Když se podíváme na druhou stranu, teda možná největší, no, možná může někdo polemizovat, že Sparta není největší, asi bude největší překvapení, ale to druhý bude určitě Olomouc, která se drží v těsném závěsu za absolutní špičkou tabulky, což myslím si, že nečekal vůbec nikdo. No. Tam ty vidíš co z pohledu čísel? No, já jsem na začátku sezóny měl ten Olomouc až 13. ve svých jakoby předsezónních projekcích. Dostal se za to dobrou čočku jedni na Twitteru. Jo, dostal se. Tam je totiž podle mě někdo nový a jsou dost vtipný, jedou dobře. Oni jsou, jo, letos jedou dobrý jako bomby, no. No, je to dobrý. A, no, ale jako herně teda moc bomby nejedou.
Ne? Minimálně podle statistik, kdy mají při hře 5 na 5 druhý nejhorší rozdíl očekávaných gólů. Takže dobrý gólman? No, gólmany mají excelentní, společně vlastně s Pardubice mají gólmany patří k nejlepším v extralize zatím. A pro mě třeba Honza Lukáš je obrovský překvapení, jako co předvádí. On má kolik odchytáno? Honza Lukáš má odchytáno, já ti to řeknu, má 8 zápasů a kolem 400 minut, ale jako v nich je zatím excelentní. Je vlastně ve statistice gólů chycených na to očekávání, což je momentálně asi jako nejlepší statistika, podle který gólmany můžeš hodnotit, protože vlastně bere do úvahy tu kvalitu těch střel, kterým čelej. Tak Honza Lukáš je tím třetí nejlepší gólman. Lepší jsou jenom vlastně Braňo Konrá, který je taky z Olomouce, a Roman Will teďka se tam vyšpěhnul posledníma dvouma týdnama. No a takže z tvýho pohledu, jakoby je to udržitelný, aby Olomouc hrál takhle? Cibrďo, jako no hodně to stojí těch výsledky na golmanech, protože ani vlastně ani ta hra 5 na 5, ani třeba speciální týmy jako nějak nevynikají u nich. Kdyby si nějak tvořili extra šance jako v přesilovkách nebo měli super oslabení, takže hodně to tam stojí na vlastně na golmanech, no, na Konrádovi s Lukášem zatím. A já mám upřímně jako si myslím, že to není udržitelný, že dokonce základní části. Ale zase jako tam je takovej, si furt říkám, když už to zvládají 20 zápasů skoro, tak tam asi něco být musí prostě. A teď jakoby od těch statistik by bylo asi super se podívat na to moc na pár zápasů na video, prostě projít si jejich střely a zjistit, jestli třeba tam ty statistiky něco neskreslujou na nich, protože 20 zápasů už je jakoby relativně solidní vzorek na to, aby ty golmani měli takovouhle jakoby furt formu, no. No, tam samozřejmě já o tom mluvím pořád, no, to je o psychice, no, ve chvíli tomu to má nahráno, tak najednou prostě hraje v klidu a ty body se, nechci říkat, získávají úplně lehčejc, ale prostě někdy to jde. Někdy potom to mužstvo, který hraje v pohodě, přijde k těm bodům malinko za menší cenu, než to, který se naopak trápí, no, což je docela hezká ukázka Sparty, která třeba teďka v tom posledním zápase, s kým to hráli doma, s Pardubicema. S Pardubicema, no. Kdy opticky většinu zápasu vypadal lepší, ale nakonec prohrála po 60 minutách, takže ta psychika hraje velkou roli. Když se, Ondro, teda podíváš ještě po extralize, nějaký mužstvo je na pozici, který úplně neodpovídá tomu, co tobě říkají čísla? No, já jsem měl připravený Mountfield hradecký teda, který už se ale posunul na 6. místo mezi tím, než jsme se stačili domluvit na termínu. Jasný. Ale jako ty taky od začátku vlastně sezóny v podstatě nebyly ani v kompletní sestavě. A i přesto pokračují jakoby ve výkonech, no minimálně podle čísel pokračují v herně v tom, co jim vlastně vyneslo vítězství v základní části loni, kdy ty soupeře extrémně přehrávají a spolu s Pardubicem jsou úplně odskočený od zbytku vlastně v rozdílu tvorby a obdržených očekávaných gólů. Kdy jako jediný teda dokážu držet krok s Pardubicema, což je zatím jako absolutní válec letos, takže. Jsou Pardubice úplně odskočený? No vlastně s tím Hradcem, ten je jediný, který se pohybuje na jejich úrovni plus minus. A dokážeš nám to hodit jako nějak do čísel, Ondra, aby jsme měli lepší představu? No jako když to vezmu na počet, vlastně na přepočet na 60 minut, tak Pardubice mají o 8 desetin víc očekávaný gol než soupeři proti němu. Hradec je na tom plus minus podobně, je o pár setin. A 8 desetin je jakoby hodně, jo? Je to hodně, loni se tomu skoro žádný tým nepřiblížil ani. Aby měl vlastně tu ofenzivu o tolik lepší, než co dovolí soupeřům. Takže většinu času prostě drží puk na holi, je v útočním pásmu, tvoří si šance. Ale potom, když vemeš jakoby ten zbytek ty extraligy, tak tam mezi těma mužstvama jsou jak velký rozdíly? No, vlastně ty Pardubice s Hradcem jsou lehce, potom tam ještě ta Třinec, ten je taky jako na tom hodně dobře, tradičně už několikát rok po sobě. A potom zbytek je teda už jako třeba Sparta, která vlastně je čtvrtá v tomhle směru, v tom rozdílu těch očekávaných gólů pro a proti, tak má plus 4 desetiny, takže to je více jak jako
vlastně má o polovinu míň než pár měsíců s Hradcem. A potom ty týmy už se pohybují buď kolem průměru, nebo jsou vlastně v záporu, takže... V záporu znamená co, Ondro? No, že si soupeři tvoří lepší šance než ten tým. Což je třeba případ tý Olomouce, která je minus 6 desetin. A Olomouc je nejhorší úplně? Ne, nejhorší je, není to překvapivě Kladno teda, ale jsou to Český Budějovice. Český Budějovice. Tam ty si říkal Český... No, pojďte, promiň. Vlastně ty Český Budějovice, my jsme několikrát u nich řešili, že podobně to u nich, nebo nebylo to tak strašný loni, ale taky to v tomhle směru nebyli úplně kvalitním týmem, co vlastně celou sezonu loňskou a dokázali to přestřílet. Ale to se to teda asi trošku dohání, no, vlastně ten kádr se vlastně to i nezměnil. V podstatě ta hra v nich vypadá dost podobně, no, jen letos ty góly nedávají. No, já vím, že ty jsi to říkal před sezónou, že ty budou mít největší starost vyrovnat ten svůj výkon z loňský sezóny. No, a půjdeme na hráče, Ondro? Můžeme, určitě. Já nevím, jestli to postřeh teď. Řekni mi, co se děje s Rosandičem v Liberci, prosím tě. Tvůj miláček. Miláček. Tak on to je miláček těch prostě pokročilých statistik, všech možných takových těch mikro, co všechno dělá s pukem a rozehrávku kvalitní má, podporuje útok dobře, rozdává dobrý přihrávky, to furt dělá v podstatě i leto zatím. No minimálně v datech vypadá jako by v tomhle směru dobře, kdy má kvalitní rozehrávku, kvalitní vlastně přechod středního pásma, pořád tam patří k nejlepším obrancům. A jen má, jakoby, řekl bych, i trošku třeba smůlu, že za ním ty golmani nechytají úplně, co by měli. Takže ty toho třeba může srážet i v očích těch trenérů nebo tak. No a ono teda dneska vyšla ven spekulace, že by měl snad zamířit do Hradce výměnu za Nedomlela. No. Je třeba, jakoby, mě by zajímal pohled třeba, já vím, na Nedomlela, jakoby v rámci tady toho moderního pohledu, když to tak řeknu. Tak ono to částečně vlastně, jakoby ty statistiky zkresluje třeba i ta role toho obránce v tom týmu, což je zase potřeba si říct, že Nedomlel nebude v obraně hrát se ten, který má na starost úplně tu rozehrávku, bych řekl. Takže tam vlastně nevypadá jako vůbec, nebo nevypadá tak dobře jako Rosandič. Jasný. Kdy prostě ten s tím pukem víc hraje jiný, že je tam Blaine, je tam McCormack. Takže Hradec v tomhle směru spolíhá na jiný backy a jako takhle při hře 5 na 5 jako tam není úplně co třeba u toho Nedomlela vypíchnout, ale určitě má i své přednosti. OK. A možná Rosandič trochu v jeho neprospěch hraje to, že Liberec absolutně podle mě trefil s Balinskisem. Jo, určitě jako Balinskis je skvělá posila, zatím vypadá fakt výborně v tom Liberci a vlastně jako by... No. A v porovnání s Loňskem? Balinský v porovnání s Loňskem? Ano. Jakoby on tam měl už náznaky taky loni, kdy vlastně v Litvinově. Jasný. Tak byl taky jakoby hlavním backem, na kterého se spolíhalo společně s Irvingem směrem dopředu. Takže jakoby on vypadal v těch datech už loni dobře a myslím si, že jako Liberec se s ním fakt trefil. Jasně, jeho přechod střed už vlastně. Loni teda byl Balinský hodně nadprůměrný v přechodu třeba středního pásma i v individuální zapojení, když dostřel nebo co vytvářel pro spoluhráče z přihrávek. Ale to se v tom ještě zlepšil, kdy zatím jakoby ve všech těchto směrech jako elitním obráncem v porovnání v extralize, no, při hře 5 na 5 teda. No, mě zajímá tvůj pohled na Kaňáka z Plzně. Protože na Kaňáka, no. No, mně přijde, když jsem viděl pár zápasů, že prostě ten fakt roste jako v top backa. No, to je jakoby Kaňáka, co jsem byl tu, já jsem poprvé se jakoby dostal k těmhle statistikám, pokročilým se extraligy, tak už v té době Kaňáky měl jako vynikající, kdy dobře posouval puky, vlastně ta rozehrávka patří k jeho velkým kvalitám, ale to k tomu, to asi úročí těma bodama, no, kdy má 2 plus 10, což je na backa hodně dobrý teďka. A dokáže výborně podporovat útok, i tu rozehrávku má zase prostě nadprůměrnou, takže
Jakoby Kaňák má za mě taky všechny ty kvality toho moderního obránce, co dokáže podpořit útok. A co Zámořský v tady v Plzni? No, tak Zámořský měl trošku asi slabší start, ne? Všichni jsme čekali, že bude tím tou jedničkou Plzni a Plzeň se do toho postupně dostal a ofenzivně vlastně jakoby plní to, co od něj Plzeň asi chtěla. A je třeba, jakoby dokážeš takhle z patra, že na tohle jsme se nedomluvili, na to jsme se nepřepravovali, dokážeš z patra říct jako v porovnání se zbytkem extraligy třeba, jak on je na tom jako s ofenzivou? Protože na mě on, když ho vidím, tak prostě já ho jsem řekl nesnášel jako protihráče, jo? Ale já ho prostě už si pamatuju, za národňák jsem ho viděl prostě a i v té Plzni, on prostě dopředu, on chce pořád puk, pořád se ukazuje těm spoluhráčům, přijde mi, že pořád brustý. Jako já, když ho takhle vidím, tak mi nenapadá lepší ofenzivní back v lize. Jako Košťálek možná? Košťák není takový jako... On ten Zámořský hezky brustý, ne? Podle jo, mě. Ne, jako rozhodně jsem to jako Zámořský taky i takhle bodově vlastně patří do nejlepší desítky i při hře 5-5 teda mezi backama. Je často zakončení a vlastně mě přijde, že stříjí skoro ze všeho snad, kdy moc backu, jako je pár backů jenom zatím, který stříje častěji než on. Hodně často ji rozdává a dobrý přihrávky rozdává teda spoluhráčům, kde kvalita jeho přihrávky je jedna z nejlepších taky mezi backama. Čím se určuje kvalita přihrávky, Ondro? No vlastně záleží to taky na těch střelách, jakoby, který po té přihrávce následujou a na jejich očekávaných gólech. Takže vlastně ta přihrávka, například jako nejnebezpečnější přihrávky jsou křižní, teda přes osu hřiště, přihrávky do slotu jsou nebezpečný. Takže těhle typu přihrávek jakoby Zámořský tvoří hodně a projevuje se to vlastně nakonec v té celkové kvalitě, která směří právě těma očekávanýma gólama z těch střel, které následují po jeho přihrávkách. Jasný, OK. No a teda za tebe jakoby nejlepší ofensivní back extraligy Košťálek, když jsi ho zmínil sám od sebe? Já si myslím, že dlouhodobě už vlastně loňskou sezonu měl v tomhle směru výbornou a letos v tom pokračuje, takže já bych asi nešel jinam než ke Košťálkovi, no, v tomhle směru. OK. No, ty si, vím, že jsi to psal, podle mě dneska letos během sezóny nějak, že za mě třeba jakoby zase tím eye testem, tím očním, když co já vidím prostě ten hokej, tak já mám strašně rád Čerešňáka. Ty jsi psal, že on v té loňské sezóně, že on vlastně se dostal, že on měl hodně těch bodů, měl při přeslovkách a měl to, byly to druhý nahrávky hodně? Jo, měl to teďka nechci kecat, měl 12 druhých nahrávek a většinu bodů a snad necelou půlku bodů nazbíral při přeslovkách, no, což třeba v porovnání s Košťálkem, který jakoby hodně udělal při 5-5 a byly to primární body, tak v tomhle byl docela rozdíl, no, kdyby se třeba přikláněli jako nejlepšímu obránci loňské sezóny ke Košťálkovi, díky tomu. A tady v tom týmu na tvém názoru a hodnocení zohledňuješ i defenzivní práci? Jakoby celko, no tak jako Košťák měl, když to teda ještě zase se vrátím k té loňské sezóně, tak Košťák měl takový vliv na ofenzivu, že to přebylo i nějaký nedostatky, který měl v defenzivě. A celkově, že nemusel bránit v podstatě. Jako by ho nebránil. No jasně. Tak dobrý dopředu, že nemusí bránit. No jako i když musel bránit, tak mi přišlo, že nebránil, protože jako on nebyl tak dobrý prostě defenzivně, že ty Pardubice zároveň jako inkasovali velký šance od soupeřů, nebo aj poměrně jako relativně velký počet gólů na to, jako jak se prezentovali. Ale celkově prostě Košťálek to, co jakoby směrem dopředu zase, tak to, co jako vytvořil, na čem se podílel, tak to přebylo to, co pustil jako by směrem dozadu. Jako když jste ho nemůže líbit, tak celkově prostě vycházel jakoby strašně pozitivně. Jo, OK. No, ještě nějaký back, kterýho by si chtěl zmínit, tě napadá, Ondro? Než k útočníkům? Už asi tady žádného nemám, toho Kaňáka jsme udělali, který vlastně letos teda má breakout takovou trošku season. A tyto pojména jsme taky probrali, no, Čerešňák tam zase patří v podstatě, ještě v lepším týmu za dušel spoluhráčema. Ještě někdo, kdo třeba by nás na první pohled nenapadl?
Rychle tak udělám nějakou tu. Jakoby dobře se třeba jeví i Jeřábek teďka v Třinci, když nás to napadne, tak Dvořák má dobrou, má zatím dobrý vstup do sezóny teda v Pardubicích, kde jako celkově ta jejich obrana teďka jako šlapuje fantasticky, no. No, takže tomu se teda trochu vrátíme, to jsme možná přebyli rychleji, než by si to možná, nebo dali jsme tomu méně pozornosti, než by to zasloužilo. Takže prostě Pardubice, ty jsi říkal v ofenzivě úplně odskočený a Pardubice, to se týká i defenzivy. No jsou, jo, tak v defenzivě i v ofenzivě patří prostě jednoznačně k nejlepším týmům. A tak to jsou takový spojený nádoby, že když dobře hraješ s pukem, máš dobrý ten puck management, tak prostě si zároveň tvoříš šance i zároveň tím limituješ to, co si můžou dovolit soupeři, no. A k tomu máš výborného brankáře, který, respektive dva brankáře, který, ještě, co na ně tak to čapnou. No, je to tak, jako vlastně Will je zatím, teďka se v posledním týdnem dvěma se vyšvihnul vlastně nejlepším brankářem v počtu teda gólů chycených na to čekávání. Navíc Frodl je taky jako v top 5 v tomhle směru, takže i to, co se dostane na branku, tak prostě góly nejsou, no, teďka. Takže když to shrnu, tak asi jako podle tady toho, co jsme zatím viděli, tak Pardubice pro tebe největší favorit? Jo, jednoznačně i teďka vlastně v aktuálních projekcích mám Pardubice jako úplně odskočeného favorita, kdy mají 32% na titul, druhý Třinec má 16%. Vy modelu teda. A třeba v loňských sezónách ta vyrovnanost na tom čele byla... Jak větší pro srovnání? Loni to bylo, loni vlastně, když se šlo do play-off, když to třeba takhle vezmu, tak byl Třinec, Hradec a Sparta měli lehce přes 20% všechny tři týmy. A titul na startu play-off, takže letos zatím ty Pardubice i jako prostě celkově silou a jak se vyvíjí ta sezona, tak všechno jakoby naznačuje, že jako asi není kam jinam koukat, no, na hlavního favorita. Jasný. No, všichni nebo hodně na Twitteru se mluví o Lukáši Radilovi. Který... Já myslím, že oprávněně. Jo? Máš nějaký čísilka k tomu asi, ne? No, mám, jakoby celkově v tom gamescore je úplně nejlepším hráčem teda momentálně, kdy má jakoby nakročeno k nejlepší sezóně za poslední 3 roky. Jako z pohledu hodnocení toho modelu, což není ale tak podstatný teďka, prostě Radil je s Radilem na ledě, jako Pardubice mají podíl těch očekáných gólů přes 70%. Hodně jsem teďka tady za to. Pardubice ta s Radilem mají ten podíl očekáných gólů přes 70%, kdy jako nikdo jiný se na to vlastně na tu první lineu Pardubice jako vůbec nikdo nechytá zatím v tomhle směru. A já teda tady mám čísla ještě bez nedělního zápasu, kdy ne, jestli byl na ledě, ale při 5-5 má teda Radil, jako byl na ledě u 23 střelený gólu, což je jako o 6 gólů, jako odskočený od druhého. A zároveň Pardubice inkasovali 2 branky, jo. On dostal 2 góly při hře 5-5? Při hře 5-5 byl Radil zatím u 2 gólů na ledě a u 23. Za 20 zápasů, nebo kolik je odehráno? 19? No, za... Tak to je strašný. Strašný masakr, jako no, celkově ta první lina i vlastně za Horná kousa, co taky vysoko díky tomu, no. To je strašný. To když si ještě uvědomí, že kdyby do tohle mixu dostali zpátky Tomáše Hiku, tak to je skoro až děsivý. Navíc jako teda jako bych docela zmínil i, že Radil má třeba 3 body jenom z přesilovek, jo? Zohorna má 2 body z přesilovek. Že to mají všechno 5-5, jo? Že mají většinu při tom rovnovážním stavu, no. Velkou. Takže. No a co třeba ten, hele, Matýs. Ten, který, já ho jakoby, on teďka hraje trochu víc. Úplně no, jako by ty jeho čísla ty úplně jako nemlátí z papíru, takový ty goly nahrávky. A analyticky. Tak má vlastně 1+3 zatím.
koukám, ale zase nehraje ani 12 minut, že má 11.50 průměr, takže... Ale analyticky jako vypadá velice solidně i takhle v té nižší roli a já si myslím, že si postupně bude říkat o to, aby byl posunutý někam do té top 6, no. Kdy jako ofenzivně je výborný jakoby v kreativitě, ať už vlastních střel, nebo vlastně tvorby pro spoluhráče z přihrávek. Má solidní ten přechod středního pásma, takže nestrácí putky moc na modrý, dokáže zavíst útočný pásmo a tam jako něco vytvářet, takže v tomhle vypadá dobře a ty ofenzivní náznaky jako určitě má na to, aby se mohl posunout někam výš v té sestavě. No a když se rozjídeš dál po extralize, nějaký hráči nebo útočníci, který se ti líbí? Když teda jsme u toho Matýse, tak já věřím, že v podobný roli je Albert Michnáč v Kladně, který vlastně jakoby, u kterého ty data ukazují podobné přednosti jako u toho Matýse, tak je výborný v tom přechodu středního pásma, hodně nebezpečný z rychlých útoků, vlastně tedy bezprostředně jako po překročení modré čáry, kdy dokáže vytvářet velice zajímavé šance, střely a má hodně dobrý ofenzivní vliv, kdy s ním na ledě vlastně má Kladnost o víc jak o jeden očekávaný gól jako lepší šance v průměru, než bez něj, což patří k nejlepší na, face. To je na 60 minut. Ano, na 60 minut, při hře 5 na 5. No. Jo. A jako je to hodně dobrá hodnota v rámci extraligy mezi útočníkama. A zároveň teda on má taky 1+3 teda jenom, jako Matýs. Ale když to přepočteš na čas, při hře 5 na 5, tak on sbírá skoro 2,5 bodu za 60 minut a patří do první desítky jako mezi útočníka v tomhle. Takže on tak jako dokáže výborně využít ten čas, který dostává. No, to je třeba jméno, který mě by v životě nenapadlo. Ještě po těch anabázích, co on byl, že jo, v motoru, tam na něj jel Venca Prospal, v Plzni se neprosadil. Jakoby takhle určitě má nějaký, že jsou v té hře slabiny, jako určitě, to bez zboru, ale jako při hře s pukem, když má puk na hokejce, tak podle mě dokáže být hodně nebezpečný hráč. No, to mi sedí tady to Ondro, že ho podepíšel Liberec a on tam příští roku dělá 30 bodů. No, OK, nějaký další, máme tady, ty se mi líbí, Ondro, tady ta kategorie, co mě nenapadnou a ty řekneš, že vypadají statisticky dobře. Asi, ale teď se mi asi už vystřílil. Jo. Mám tady Horkýho, připraveného, na kterýho jsem tě nachystal, že se znamená, že těšil. Ten je Horký jako kráva. Breakout season. Přesně. No, ale ne, Horký. On je Horký jako kráva. No přesně, ale on loni v téhle době to měl taky, byl taky Horký jako kráva. Pak trochu vychlad. No, já jako ti asi řeknu, že toho to dost možná čeká znovu tohle. Jako fakt? Protože on jako zatím většinu těch gólů nastřelil v přesilovce, jestli se nepletu. A no, kdy tam vlastně půlku těch gólů dal v přesilovkách, co ukázal 7 z těch 13 bodů jeho má z přesilovek. A při hře 5 na 5 teda jako to nevypadá jako úplně udržitelně na celou sezónu, to co předvádí zatím. A to může být konkrétnější? Určitě, on vlastně při hře teda 5 na 5, tak on strašně málo střílí. On je jeden z nejméně střílejících útočníků, kdy má kolem 6 pokusů vlastně za 60 minut, což je hodně málo ve srovnání s ostatníma útočníkama. A zároveň se málo dostává i do slotu a celkově má jako poměrně malý číslo těch očekávaných gólů, který zatím jako výrazně překonal při těch hře 5 na 5 i v přesilovkách vlastně. Takže štěstí? Jako, tak částečně bych řekl, že to je určitě štěstí, ale zase jako asi úplně není zase tak špatný hráč, že by ty očekávané goly nemohl překonat dlouhodobě, ale to je jako trošku mě tam jakoby zarád, nebo jsem pesimistický u něj kvůli tomu, že prostě málo střílí a ne úplně dobrých pozic. Zajímavý. No, protože vlastně, když to třeba srovnáš jakoby s těma, kdo se dlouhodobě, kdo dává hodně gólů nebo tak buď to jsou hráči jako Řepík, který často zakončují z oblasti brankoviště nebo z okolí a mají fakt dobrý šance dlouhodobě, nebo to je třeba příklad Guláš,
i Lakatoš třeba tam už zařadit, který jako střílejí hodně, extrémně hodně, jako prostě jsou vysoko nad extrémním průměrem v tomhle. A Horký nemá ani jakoby jednu z těch vlastností, co mají ty nejlepší střelci. A dá se takoby ten nejlepší to čelo té tabulky střelců ustřílet jenom na přesilovkách? Těžko, podle mě těžko, že prostě tu produktivitu 5 na 5 tam potřebuješ, jako to, ty přesilovce, nevím kolik, ani třeba loni jako bylo nejlepší výkon třeba na přesilovkách, ale myslím si, že to najde bez produkce v 5 na 5, no. No. Zajímavý, to bych úplně nečekal, no. No, jakoby celkově bych asi optimismus u Komety lehce byl takový opatrný, no, s jejíma taky výkonama. Fakt, jo? No, určitě. Tam prostě, já jdu zítra do Brna, takže... Ale tohle vychází ve čtvrtek, tak až tak je to dobrý. No, máme zítra v Brně bomby živě. No, já prostě pořád, to poslední dobu to opakuju furt, ten vliv té psychiky prostě, no. Jo, jasně, já to jako rozumím, já to beru rozhodně, jo. Jako třeba no. I mají výborný přesilovky, jako, a je vlastně na golmana, že jo, Dominik Forchidika. Je výborný, taky patří, jako by k té extraligový špičce. A Čilko? No, nic moc, jakoby předtím ani, on je zraněnej, ne, teďka? Jo, teď je zraněnej. No, tak ani předtím zraněním nic moc, jakoby byl kolem tak toho, co měl chytit, tak víceméně chytil a nic navíc nepřidal moc. No, zajímavý. No, já prostě ono, jak si nahraješ ty body, tak máš ten klid a hraje se tím mnohem líp, no. Na mě jakoby zvenku teďka to Brno působí tak se jako fakt klidně a že tak jako v klidu dokážu ty zápasy vyrovnat zvrátit na svoji stranu. Teď teda naposled prohráli, samozřejmě v Hradci dostali docela naloženo, ne? 4-1, 5-1, nějak tak? 5-1 ještě dostali jakoby herně docela přejeto, i to vlastně jsme postovali na Socky, vlastně na ty extraligový účty, no, tam běželo. Jasný, no, to ono asi v Hradci to asi není úplně zase taková ostuda, samozřejmě věřím tomu, že Brno chce být před Hradcem na konci sezóny. No, ještě někdo, Ondro, tě napadá úplně na závěr? Úplně na závěr. Můžem třeba vzít nějaký zahraniční posily, tu mám Kriegera, Rekkonena. Tak povídej. Který se těm jednotlivým klubům jako poměrně povedli. Zatím to vypadá, kdy třeba jeho Krieger mě teda osobně jako překvapil. Jsem vlastně z té slovenské soutěže od něj nic moc nečekal, extra. Ale on kromě toho teda, že jako dobře třas jako vyhraje na přesilkách, tak i 5 na 5 jako je výborný zatím, kdy s ním jako Vítkovice s ním mají jako solidní převahu, hodně směrem dopředu, ta zlepšuje výkony jejich. A zase jako musí asi opakovat, ale prostě hra s pukem je nadprůměrná jako by u těch ostatních hráčů, co jsme zmiňovali, ať už to je přechod. A hodně vyniká jakoby v tvorbě šancí spoluhráčů. V těch kvalitě přihrávek je hodně vysoko. OK. A třeba jako Plzeň se trefá s tím Rekkonenem. Ten jim taky relativně vychází zatím. Pardon. Ale třeba jako i když on má dost bodů, vlastně má skoro bod na zápas teďka. 18 bodů, 19. zápasech, tak on je třeba jakoby extra goje nadprůměrnej směrem dozadu, že s ním na ledě Plzeň jako výborně limituje šance těch soupeřů, i když potom to třeba jako nepřevrací do té ofenzivy tolik a hraje se s ním takovej třeba jako hokej víc bez střel, ale jasný. Směrem dozadu, jako v řekl, vypadá hodně dobře zatím, jako ne, což bych u něj jako... Ondro, a jakým způsobem počítáš jakoby tu hru, nebo jaký ukazatel ti vyhodnocují tu hru dozadu? Tak já se hodně jako zaměřuji prostě na to, co jakoby, jaký šance mají ty soupeři s tím hráčem na ledě. A vlastně ve směru těch očekávaných gólů, no, nejvíc. Jo, takže jestliže ten útočník hraje dobře dopředu, tím pádem jakoby i limituje šance proti vlastnímu mužstvu. Jo, když máš na okejce, tak ho nemá soupeř. Jasně. A třeba tady u toho Rekkonena ty říkáš, že
on, že s ním nejsou žádný jako vyložený šance. Ale ani, na, ani na jednu stranu, no. Moc. Že... To, bych doufal, že budou říkat pokročilý statistiky o mně, když jsem ještě hrál. Občas si napadlo, že bych za nějaký svůj zápas, že bych ho vyhodnotil, ale mám z toho strach. Mám z toho strach, aby nevyšel nějaký totální fiasko. Musíš si vybrat nějaký dobrý zápasy. Musíš vybrat nějaký dobrý, jo? To je těžký. Ne, jako ono, jako rozhodně si to musí brát tady ty věci jako trošku s rezervou, že jo? Ale prostě ta premisa těch, tady těch očekávaných gólů, nebo toho, jak já hodnotím tu útočnou fázi a defenzivní fázi, je prostě to, že má šance ty, nebo je má soupeř, jakoby. A dlouhodobě jakoby se ty očekávaný góly ukazují jako dobrý prediktor, nebo prostě, že ukazují na to, co se bude dít v budoucnu, jako dost dobře, takže jako proto já se na to furt odvolávám, abych to jako trošku vysvětlil na to. Chápu. No. Ondro, děkuji ti moc za tvůj čas a zase zajímavý povídání. A myslím si, že během sezóny se ještě několikrát uslyšíme. Příště, až budeš na bombách živě, tak tě nechám si to hezky užívat z publika a už s tím pivákem a už tě nebudu tohle dopředu. Díky moc. Já děkuji moc za pozvání a zase někdy se to uvidíme a uslyšíme. Moc rád. Měj se, čau. Taky, čau. Děkujeme Ondrovi Hudcovi za tuhle analýzu a rozhovor s Kubou. Zase jsme se dozvěděli tak nějak něco zajímavého. Jak hodně se ho dneska kopíroval v těch svých názorech? Bylo těžký nekopírovat, Richarda. Jak jsem to viděl, co mi říkal, tak je těžký se od toho odprostit, no, ale já už řekl po 190. řeknu, že důležitá je ta psychika, podle mě, a ona hraje hodně velkou roli, fakt jako, on ti může někdo říkat, že podle analytických dat vypadáš dobře, ale když prostě prohráváš a je stres, tak to s tebou nic neudělá, no, tím to já neříkám vlastně, že chci zkazovat tu analytiku, ale zase ta analýza toho zápasu vychází vlastně z několika aspektů a to je jak ty analytické data, tak to, že na ten hokej koukáte a snažíte se okoukat, co se na tom hokeji děje. Přesně tak. Doufám, že jsme vám to vynahradili, že jsme minulý týden nevycházeli, tak dneska to byla teda pořádná porce. Ono je to ještě tak jako aktuální, vzhledem k tomu, že v těchto z těch dnech, zrovna čtvrtek, pátek, jako končí reprezentační přestávka. Zase se to všechno rozjíždí, takže vlastně dostáváme se pomalu do druhé třetiny. S tímhle s tím to hodnocení souvisí. My se uvidíme, respektive viděli jsme se v Plzni na domácí Kubovo půdě a dále pak ještě bomby k tyči živě Liberec a Budějovice. Přesně tak. Děkujeme za pozornost. S některýma s váma se uvidíme naživo a s těma ostatníma zase tady za týden. Mějte se. Čau.